Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Bývalý ministr zdravotnictví Vojtěch Adam nám dospíval a vše je připraveno. Pan VK stejně jako Vítek jsou připraveni okomentovat události. Ahoj, Vítku. Ahoj, Helenko, zdravím tě. Vidíš, já znám jenom Can You Feel Love Tonight od Adama Vojtěcha, tady tu neznám, takže jsi mi rozšířila můj hudební obzor. Takže tě zdravím a zdravím všechny posluchače v našem tradičním pátečním pořadu. Máme právě tolik hodin, kolik právě je, máte na svých hodinkách více nebo méně, není to naše vina, neboť my začínáme právě včas. Kdo pak nám to asi říkával, že... A zdravím i šéfredaktora alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pana VK. VK, ahoj. Ahoj. Ahoj, Holinko, já vás zdravím. Dneska začínáme včas, skoro téměř přesně. Takže doufám, že dneska to bude sypat, že to posype všechno a že budeme všechno stíhat, protože minule jako tak lidé se stěžovali, že se jako nestíhají telefonické dotazy a že to je moc dlouhé. Každopádně budeme se snažit dneska jako vyjít vstříc. Tak, můžeme začít, Helenko, teda, jo? Ano. Skvělý, tak. Česko se stalo světovou výkladní skříní hoaxidu 19 tak okatě, že house numerům o nakažených lidech nevěří už ani členové zdravotního výboru sněmovny. Je to potvrzeno grafem. Většinu nakažených v České republice tvoří prý lidé v produktivním věku, ale ti nikde v ekonomice nechybí. Slovenský premiér Igor Matovič v televizním vystoupení dopředu ovlivnil výsledek celoplošného testování. Lékařům slíbil totiž 20 eur za každého pozitivního člověka, kterého otestují. Laboranti a lékaři tak budou motivovaní, aby testy označovali do papíru s pozitivním výsledkem. Půjdou si to Slováci pro jistotu ověřit druhým testem v soukromé laboratoři? A co když se výsledky budou lišit? Tímto způsobem je to prováděné v ostatních zemích, kdy nemocnice, pokud označí příčinu smrti jako zemřelý s covidem, dosáhnou na vyšší finance ohledně krizových zdravotních fondů. Stejně se to provalilo například v Itálii a tak dále. Takže ten scénář je pořád stejný. Čím více pozitivních na covid, tím více peněz z krizových zdravotních fondů. Nicméně Českem otřásá také kauza, a to bychom právě začali, návštěvy hospody Romana Prymuly, ministra zahradnictví, a Jaroslava Faltýnka, který měl být podle, nebo která ta hospoda měla být podle pravidel samotného ministra zahradnictví zavřená, takže aparátčíci, papaláši, funkcionáři, nadlidé, pro které běžná pravidla neplatí, dokonce ani jejich vlastní pravidla pro ně neplatí, stejně jako za bolševika. Dnes je to prostě vidět ještě třeskutěji. VK, ty máš další informace k této kauze, o co vlastně šlo? Protože to bylo cílovka v podstatě. No, samozřejmě, že tohleto je věc, která má daleko jiný barevný přesah, než který je momentálně jako mediálně prezentován médii, mainstreamovým médii. Určitě by o tom dokázal mluvit i Miloš Zeman, který právě před několika okamžiky dostal stejné informace jako my v redakci. Dostali jsme potvrzení, že Miloš Zeman už má ty samé informace. Každopádně situace je vždycky taková, jak říká americký prezident Donald Trump, it is what it is. Je to tak, jak to je. A Donald, tedy jak Donald Trump, tak i vlastně Miloš Zeman v podstatě jedou halachu. Proč je to tak důležité? Samozřejmě jsou kádři jednoho z domů takzvaného světového židovstva. Proč je to tak klíčové? Všechny tyhle ty figury si dávají nebo získávají moc v daném lokálním státě pomocí svých figur, které si dosazují. A pokud je to prezidentský systém jako ve Spojených státech, tak tam je to dané, tam není třeba nic řešit, ale v České republice prezidentský systém není a přesto Miloš Zeman se snaží ovlivňovat chod exekutivy a vlády skrze své koně, výkonné, mocenské koně. Jedním z nich byl, nebo stále ještě je, Roman Prymula. Kandidoval
bývalý kandidát za SPOZ, to znamená za Zemanovou stranu. Je to oblíbenec Miloše Zemana. Miloš Zeman má pro něho připravenou medaili k 28. říjnu, jenže 28. říjen bude zrušen kvůli moribundu. Takže moribundus zruší oslavu prostě české státnosti, to bude zrušeno, předávání medailí se odsouvá rozhodnutím prezidenta republiky až někdy na příští rok někam na Velikonoce, na Popeleční středu. Zase symbolika strašná, zoufalá, samozřejmě jidiš. Jidiš, to znamená Popeleční středa, je, to znamená spálení. No, zase symbolika obrovská, ale on to možná se posune, protože Miloš Zeman je trošku tak trochu někdy jako náladový, ale to je jedno. Co je důležité? Důležité je to, že Roman Prymula de facto se nechal odstřelit naprosto hloupou školáckou chybou. Podle našich informací on byl pozván včera večer, podvečer, byl pozván na jednání s Jaroslavem Faltýnkem. Jistě víte, šedá eminence hnutí ANO, pravá ruka Andreje Babiše, bývalý ředitel Agrofertu, člověk velice oddaný Andreji Babišovi. Neexistuje oddanější člověk než Jaroslav Faltýnek. Neexistuje. Pokud by někdo řekl, tady je Andrej Babiš, komu bezmezně důvěřuje? Jaká je to osoba? Manželka, děti? Ne. Andrej Babiš věří Jaroslavu Faltýnkovi. To jsou informace ze zákulisí, to se nedočtete někde, to je něco se jiného, o tom teď nebudeme, to nemá cenu rozebírat. Dostal pozvání a že to bude pozdě, protože protistrana nemá čas. Nemá čas. Takže to bude až pozdě, bude to po 11. hodině večer a bude to v zasedačce tohodle podniku Rios na Vyšehradech. A Prymula nepochopil, že to je past. V té, jakmile byla potvrzená schůzka, redaktoři a kameramani Blesku dostali anonymní informaci, anonymní zprávu, jeďte tam, uvidíte tam Prymula, uvidíte věci, natočíte solo kapra. Tohleto se odehrálo. Co to je? No je to samozřejmě palácový puč, respektive palácový atentát proti nepohodlné figuře. Roman Prymula, přestože byl před 3 týdny, 4 týdny, jak dlouho byl premiérem? 3 týdny, 4 týdny, neberte mě za slovo. Necelý měsíc. Tak. No, necelý měsíc, nebo možná trošku něco víc. Tak byl navržen samozřejmě Andrejem Babišem, ale to bylo takové to navrhnutí, že já navrhnu Prymulu, protože vím, že je to člověk, který v pohodě projde, protože je to oblíbenec u Miloše Zemana. To znamená, jeho jmenování bude bezproblémová. Ale že by z toho Andrej Babiš nějak skákal jako do vzduchu, to se rozhodně jako říct nedalo. Každopádně, po měsíci je to všechno jinak. A to, co jsme se dozvěděli, de facto jako jenom dokresluje nějakou tu situaci, nějaký ten stav, ale všechno to samozřejmě zapadá úplně dokonale do sebe a vykresluje to určitou situaci a souvislost. Určitě jste zaregistrovali, že v posledních dnech, můžeme říkat týden, 2 týdny, velice často spolu vystupovali Roman Prymula a ministr vnitra Jan Hamáček. Zatímco Andrej Babiš byl odstraněn, byl pryč. Tiskovky, Roman Prymula, Jan Hamáček, mluvení s novináři, dohromady, Andrej Babiš u toho nebyl. Už to přesahovalo určitou zásadní mez, když Andrej Babiš podle našich informací se dozvěděl, co se zatím ve skutečnosti skrývá. Roman Prymula má v plánu izraelskou cestu, nebo měl, teď už bude odvolán, že ta informace přišla, Zeman musel couvnout, takže přijme demisi Romana Prymuly, to je novinka, teď stará několik minut, no, tak jak jsem předpokládal, to prostě bylo neudržitelné ta situace, ale
Roman Prymula de facto, jakožto plukovník, chtěl realizovat takzvaný velký lockdown podle vzoru Izraele. Proč je to strašně důležité? Znovu si musíme zopakovat, že Roman Prymula byl koněm Halachy, to znamená Miloše Zemana. Miloš Zeman se vidí v Izraeli jako ve vzoru. Israel first. Na prvním místě Izrael. A Izrael je momentálně laboratoří lockdownového experimentu. Celý svět se dívá na Izrael, kde už 4 týdny prakticky, nebo 5 dokonce, probíhá lockdown. De facto teď už tam probíhá 3. lockdown. Byl první, byl druhý, teď tam běží 3. Mezi nima bylo několik mezer, několik dnů. Protože koronavirus ani v lockdownu v Izraeli, dámy a pánové, to je novinka, nemizí. Ze záhadného důvodu nemizí. Omezuje se, snižuje se, to znamená jeho takzvaná prevalence, to znamená rozšíření mezi obyvatelstvem, to znamená ta křivka jakoby jde dolů, ale nemizí. Jakmile končí lockdown, tak v Izraeli znovu raketově narůstají pozitivní čísla. Jinými slovy, přestože ještě není hotovo v Izraeli ohledně otestování účinnosti nebo neúčinnosti lockdownu, tak to vypadá, že izraelský pokus ukazuje, že čísla lze udržet dole pouze při neustálém a permanentním a trvalém lockdownu. Víte, co to znamená? Naprosté omezení pohybu obyvatelstva trvalé, permanentní do chvíle, než bude vakcína. Kdo nebude vakcinovaný, bude se muset pravidelně každých 7 dní testovat. Kdo nebude ani testovaný, bude v domácím vězení. Akorát se tomu nebude říkat vězení, ale karanténa. Omezení pohybu obyvatelstva. Kde pak jste to už slyšeli? Kde pak jste to četli? Psal jsem o tom v roce 2018 v první knize Human Ex Machina. Před 2 lety. A lidé mi píšou, jak je to možné, že kde ty informace jsem jako viděl, nebo to předvídání těch událostí. Na tohle já nemohu odpovídat, protože abyste pochopili některé souvislosti, musíte mít načtené tlusté knihy a to je velice těžké, to je složité, stejně tak, jako je složité pochopení některých věcí, které pocházejí z takzvané okultní roviny, pochopení toho, jak funguje mozek, jak funguje kvantový prostor, takzvané kvantové kontinuum, otázky, které se týkají například takzvaného unitárního vesmíru nebo unitárního prostoru, to už je jedno, že mozek není úložiště informací, není tam žádná informace. Mozek je interface, který vás připojuje k unitárnímu úložišti, takzvanému kolektivnímu vědomí veškerého. A teď je těžké najít to slovo, protože to není lidstvo, ale veškeré živoucí, nebo to, co bychom nazvali živoucími entitami, kde jsou nejenom humanoidní entity, ale i jiné entity, které musí být filtrované v lidském mozku, protože člověk by nedokázal s nimi komunikovat, mohl by zešílet, nemohl psychicky by se zhroutil, došlo by zřejmě k velmi bolestivému úmrtí při komunikaci s těmi bytostmi, které vlastně komunikují na jiné úrovni, nikoli v audio, ani audiovizuálně, v podstatě ta komunikace je na určitých vlastně úrovních. A pokud se zajímáte o tyto věci, máte načtené nějaké té knihy, a tak de facto, když se vlastně podíváte do té mé poslední knihy, do popisu projektoru, tak vám to asi začne docházet, že
s určitými pomůckami se dokážete v podstatě ponořovat do některých, řekněme, obrazů, do některých vizuálních projekcí, které když vidíte, tak máte potom tu možnost potom vidět některé projevy, některé informace, které potom musíte opatrně servírovat čtenářům. Velmi opatrně. Protože není nic nebezpečnějšího, než něco, čemu se říká predikce a pokládání nějakých prostě talířků za sebou, které budou roztříštěné, budou rozbity, přestože je milujete a přestože byste chtěli, aby na nich byl prostě nějaký šálek s nějakým obsahem. Ne. Nic takového. Takže tohleto jenom ukazuje, že je připraveno dopředu omezení pohybu obyvatelstva. Teď z jakého důvodu? A to je zase v té knize, v té první, kdo ví, četl, tak ví, já to jenom připomenu. Člověk měl původně, nebo řekněme jeho role, je role otroka a vojáka. Otrok a voják. Voják je nejlepší otrok a otrok je nejlepší voják. To je původní v podstatě archetyp vzniku člověka jako takového. A pro realizaci takzvaného vzniku nového světového řádu, to znamená realizace světa, planety, mluvíme o planetě jako o tělesu, které bude patřit majitelům, novým majitelům, správcům, tak je možné jenom v případě, že bílá rasa, nebo můžeme říkat zase s tím přesahem na křesťanství, gojím rasa, nazývejte to, jak chcete, bude eliminována, bude zdegenerována a bude početně zredukována a izolována na jednom místě bez možnosti pohybu a živé komunikace se stejnými vrstevníky. Veškerá komunikace bude v blízkých letech pro velké skupiny lidí probíhat pouze elektronicky, dálkově. Tato komunikace bude monitorována úřady na závadný obsah, na závadná slova, na závadné obrazy. Lidem budou odebírány kredity na jídlo, na potraviny, na elektrické objemy elektřiny. To znamená, když něco napíšete špatného, tak vám třeba vezmou polovinu vašeho kilowatthodinového přídělu pro váš byt nebo pro váš dům, takže budete muset volit mezi uvařením oběda na sporáku anebo vypráním v pračce. Jedno nebo druhé. Jako trest. Na gojím. Tohle to všechno je připraveno. Já nechci o tady těch věcech hovořit, protože na to není vůbec civilizace nebo lidé, na to nejsou připraveni. To nemají ani sílu se vzbouřit, protože gojím nemají tady ty až na výjimky, což jsou většinou a vlastně pozůstatky lidí, kteří mají v podstatě krevní linie Amšala, Charedim a jsou napůl židé, ti se dokážou zbouřit, protože to mají v genech. To znamená, linie Amšala, Charedim dokáže v podstatě se postavit za svá práva, proto vůdci, ti, kteří v podstatě dělají revoluce, všichni mají z části, i když nejsou židé, mají židovské geny, mají krevní linie Amšala Charedim. Všichni. Od Pol Pota přes Fidela Castra, přes Lenina, přes Donalda Trumpa, přes Miloše Zemana, přes Hirohita v Japonsku, mají krevní linii Amšala Charedim, to znamená původní krevní linii Nephilim na této planetě. Gojím, to znamená to, jak se někdy nepěkně gojím říká ovčané namísto občané, je způsobeno tím, že mají vypnuté některé genové sekvence, které se týkají pudu sebezáchovy druhu.
Tohle to je spínaný mechanismus, který se spíná chemicky na páté prioritě, případně se může spínat některými, řekněme, výchovnými procesy na první prioritě, ale většinou na páté prioritě, to znamená po určité generaci, která je vystavena některým chemickým látkám, dojde k sepnutí některých mechanismů v genu, v genotvorbě a člověk nebo celá rasa, celá populace přestane mít schopnost vlastního de facto chránění životního prostoru. To je ta tragédie, se kterou nejde vůbec nic dělat ani na alternativě, s tím nic neuděláme. To je takzvaný objektivní zabetonovaný proces, který vidíte u lidí, kteří stále volí u voleb pořád over and over and over and over again pořád stejné zmetky a dobytky. A vy potom si říkáte, no tam ten politik, no to je pěkný, a tamten, jak to, že ten národ si nevolí někoho lepšího, ne protože ten národ volí takové lidi, jaký ten národ má charakter. Otázka kontrolní. Myslíte si, že v nějaké zemi, v jiné zemi, teď mluvíme, řekněme o českém prostoru, znamená Kotlina, Bohemie, Marhal. Myslíte si, že někde by zvolili trestně stíhaného premiéra? Ne. Ale v českých zemích jo. V českých zemích ano. Naprosto bez problémů. Je úplně jedno, kolik problémů má Andrej Babiš, jestli Čapí hnízdo, nebo Agrofert, nebo střed zájmů, jestli dotace, jestli Řepka a tak dále. Voliče to nezajímá. Nezajímá. V jiných zemích by to třeba zajímalo, ale ne v České Kotlině. Nezajímá. To znamená, vychází to přímo z obyvatelstva. A to obyvatelstvo si volí takový osud. To samé platí o všech ostatních zemích, naprosto drtivé většině zemí, to znamená národ, my se k tomu staneme za chvíli směrem na Slovensko, to znamená národ si zvolí nějakou svoji reprezentaci a potom se diví, co se děje. Jenže ten národ si tu reprezentaci zvolil. To, že budou mít na Slovensku ten lockdown, no to je kvůli tomu, že volili z Trnavy toho pána. A ještě předtím volili tu paní z Pezinku. A drtivě zvítězili oba dva ve volbách. Tomu se potom nelze divit. To je přání lidu. Ten lid chtěl ty procesy, které tam má. Ano, že to není většinové, nebo že to není, já nevím, 3/4 lidí, je to třeba jenom mírná nadpoloviční většina, ale v té demokracii to vůbec nehraje roli. Jakmile těch lidí v těch volbách je více než polovina, nebo nemusí ani být polovina, stačí třeba nejen 25%, 28% a dohromady dají nějakou tu koalici stejně naladěných politiků, zvolených stejně naladěnými voliči, i když z jiných stran, tak dělají tu politiku, která je nastavená a která jde proti lidu. A když máte to prokletí, že, nebo někdo řekl nějaký dar, že jo, a vidíte některé projevy, procesy, které se odehrají, tak ztrácíte motivaci, protože dají se změnit jenom některé věci. Jak už jsem několikrát hovořil o té lodi, o té těžkotonážní lodi, která vlastně, jako je tanker, velký těžký tanker, který se vlastně řítí nějakým směrem k přístavu, ale jeho manévrovací schopnost je strašně špatná. Můžete točit kormidlem maximálně, jak chcete, ale ta loď se pohne jenom lehce vlevo nebo lehce vpravo, protože ta setrvačnost je tak obrovská, že to skoro nemá ani žádný vliv. Takhle to funguje v podstatě v té civilizaci nebo v rámci té civilizace. To znamená, že měnit průběh daných věcí
je možné v určitých klíčových bodech, což jsou takzvané centripoly, centripol, a je to, můžete si to představit jako křižovatku, která je ale čtyřrozměrná v prostoru a v čase, a v tom, tam můžete měnit průběh iterace v rámci těch centripolů. To znamená, vidíte určité místo, tam musíte zasáhnout, tam změníte chod a běh dané iterace tím, že třeba spustíte alternativní server. Například. A děláte tady ty přednášky každý pátek a píšete ty články. To znamená snaha o změnu určitého jednoho konkrétního jediného centripolu v dané časové iteraci. Když se to nepovede, tak tam bude ten výsledek, který byl daný. A proto naším vlastně úkolem je otevírat vlastně lidem oči a neustále v podstatě zopakovávat a opakovat tu základní mantru, že jediná záchrana národního státu, jeho hranic, jeho kulturního ohraničení, civilizačního ukotvení, je pouze skrze vnitřní kruh rodiny a nic jiného. Žádné jiné procesy řízení, pouze vnitřní kruh rodiny. Nic jiného nebude fungovat. Bylo vyzkoušeno v několika iteracích. Fungovat bude pouze toto. A co je velmi zásadní a velmi klíčové je, že ty nebo ti, kteří jsou nazýváni kabala, se snaží veškerou mocí, veškerou silou, kterou mají, útočit proti tradiční rodině a proti dětem. Kradení dětí, zneužívání dětí, zabíjení dětí, využívání dětí jako zdroje na krev a na krevní konzervy. Pro ně je to strašně důležité, pro kabalu. A všechno vlastně se točí jenom okolo jedné jediné věci. Jestli to, co bylo kdysi dáno, to znamená rodina nebo něco, co by se nazvalo ještě i dneska o něm vlastně posunutým významem jako svatá trojice, když svatá trojice v Bibli je otec, syn a duch svatý, ale pozor, to je biblický koncept, ještě, je to takové trochu posunuté, samozřejmě, je to posunuté, je to zposunuté, ale ten hlavní koncept onoho, řekněme, zásadního hlavního ukotvení je, že svatá trojice pro přežití národů jako takových je muž, žena, dítě. To je ta skutečná, pravá, svatá trojice. Proč Bible byla přesunutá do pozice Otec, Syn a Duch Svatý, to tady nebudu rozebírat, protože zase by to lidé nepochopili. Zase by byl strašný křik, že blasfemy a další věci. To je vůbec ani nepřijatelné pro mnoho lidí. Odporné. Jenom to promítání těch vizí, co je schováno v podstatě za Biblií. Kalech, samozřejmě. Nagojím, strašný, ale... Já zkusme se vrátit k tomu Zemanovi, Babišovi, Primulovi a tak dál, Lunačkovi, jo? Já vím, ono prostě je to s velkým přesahem, Vítku, protože co se týče té politiky, nebo toho hlavního politického nastavení, to znamená Roman Primula, tak vykonával jenom práci, která byla kopií Izraele a izraelských procesů řízení nad Kotlinou. Proto ta obrovská podpora ze strany Miloše Zemana.
Proto ta snaha realizovat model lockdownu, model izraelského lockdownu v celé České republice. Co by se stalo, kdyby k tomu došlo? Tak za ten lockdown by někdo nesl zodpovědnost. Ale nebyl by to Roman Prymula. Ne, on by byl pouze zachránce. Stejně tak Jan Hamáček by byl šéfem krizového štábu jako ministr vnitra. On by byl za hrdinu, on by měl ten červený svetr a on by zkrátka byl ten, kdo řídí v krizi celý ten národ. Ale kdo by nesl zodpovědnost za ten lockdown? Že lidi nemohou do práce, lidi nemohou nakupovat jenom jednou týdně, lidé se nemohou pohybovat. Kdo by nesl veškerou zlost, veškerou tu kampaň? Jak by lidé reagovali? No samozřejmě Andrej Babiš. Televize, média by jela od rána do večera, že Andrej Babiš podcenil situaci v létě, že nebyly roušky, že nebyla opatření, podcenil to Babišova vláda, je třeba jí odvolat a tak dále a tak dále. Ono to stejně pojede i bez Prymuly, zkrátka ty útoky, ale v případě, že by byl lockdown, tak Babiš a jeho hnutí ANO by bylo pod takovým tlakem, tak dlouhou dobu, pod takovou palbou, že na podzim v roce 2021 by to hnutí ANO položilo. To nemohlo být připuštěno. Proto Roman Prymula byl odstřelen. Takhle se odstraňují nepohodlní lidé v české politice ve městě nad Mahrálem. Není to otevřeným přístupem typu hele, ty děláš věci, které nám prostě nejdou do kšeftu, my nechceme, aby byly nějaké lockdowny, tak se to nedělá zkrátka. Andrej Babiš má problémy, to znamená, on nemohl samovolně Prymulu bez nějakého důvodu, nějakého pochybení odvolat jenom kvůli tomu, že Prymula chce lockdown a že s Hamáčkem podle těchto informací, že chystali takzvaný krizový scénář, protože o Češích vědí, že tento částečný lockdown, který tam máte v České republice, takže nebude vlastně fungovat. Oni to vědí. A jediná možnost, jak tomu zabránit, aby ten lockdown nebyl, tak bylo odstřelit jeho hlavního zastánce, Romana Prymulu, který neustále s tím lockdownem žongloval, žongluje a kdyby nebyl odvolán, bude žonglovat i nadále. Takže politicky měl být realizován v České republice izraelský lockdown. Uzavření gojů doma, aby se nemohli hýbat, neboť tak je zdáno gojím, nemají právo na volný pohyb v domíniu budovaného nového světového řádu. Nemají právo. Proto jsem mluvil s tím přesahem, že jsme znovu u toho, proč z jakého důvodu se gojím nesmí v novém světovém řádu volně pohybovat. Proč vám berou naftové motory, proč vám berou benzinové motory, proč vám dávají drahá elektrická auta, která si stejně nemůžete dovolit. Proč lidé začínají bydlet v krabicích? Podívejte se na video Michala Šopora z Kalifornie. Natočil ve Venice Beach video, jak jeho kamarád bydlí v krabici, která má velikost 1 metr krát 5. Leží tam a platí měsíčně víte kolik za krabici, takovou kukaň jako králíkárnu? $1,200 měsíčně, dámy a pánu. A jestli si myslíte, že to je strašný, že to je neuvěřitelný, že v dnešní době je taková bytová nouze, tak se podívejte do Prahy na Grébovku. Dostali jsme do redakce našeho čtenáře. Děkujeme za podnět developer Praha Grébovka. Nabízí malometrážní byty 13 metrů čtverečních, 4x3,5 metru.
to je čtvereček, za pěkných 2,5 milionu korun. Ještě navíc bez DPH. No. A stojí za tím izraelský investor z Haify. Gojím budou rádi, když jednou budou bydlet pod mostem. Že tam nechají, že tam neprší. Nemůžu tady o těch věcech mluvit, stačí mi to promítnout a je mi na zvracení a někdy už chci úplně s tím skončit a neřešit dál tyhle ty věci a prostě to všechno takzvaně zavřít, protože je jenom málo možností, jakým způsobem lidi vyburcovat k tomu, aby chránili svoji rodinu, aby zkrátka si nenechali sahat na svoje děti, aby na svoji rodinu si nenechali sahat. Je to těžké, protože oni na vás sahají celou dobu. Koupíte si potraviny, tam jsou jedy. Tam jsou Ečka, útočí na váš genom. Koupíte si léky na aspirin, nebo si vezmete vakcínu, nebo vám něco strčí do nosu a hned zase máte něco prostě v těle. Napijete se vody, uděláte si polévku, že jo, natočíte z kohoutku, převaříte to, no ale máte tam ten estrogen, že jo. Máte tam ty dekontaminanty v té vodě, i když jako by to mělo být nějak prostě chlorovaný. Takže je to tam. To samé se týká samozřejmě médií. To znamená, vypustíte dítě někam a ono vám přijde úplně přeprogramované, protože u kamaráda se dívá na nějaké pohádky z Hollywoodu, které jsou genderově různě překroucené. To znamená maminka a maminek, že jo. Tatínka a tatínek. To je ta nová vlastně genderová, vlastně tomu říkají kolorizace genderu. Jo, to znamená všechny ty fakulty sociální věd, kolorizace genderu. To znamená, aby to jako se to skloňovalo česky, protože she male a female, to je prostě takový to anglický, že jo. Takže oni řeknou tatínek a tatínka. A maminek a maminka. Takovéhle odpornosti. No, samozřejmě, no, z vašich daní samozřejmě. Vysokoškolská genderová studia, Fakulta sociálních věd UK, Praha. No jen se podívejte. Samozřejmě po roce 89, že jo, tohle to všechno vzniklo, když se vlastně židovské rodiny dostaly v České republice k moci, tak tohle to všechno začalo. Ale v politice platí a platilo vždycky, že když chcete lidi nějakým způsobem k něčemu vyburcovat, to znamená, aby se začali třeba zajímat o svá vlastní práva, tak nejprve je musíte naučit, aby se hájili a aby bránili svoje vlastní dítě, své vlastní potomky a svůj vlastní rodinný kruh. A máme 1955 a já bych jenom plynule přišel na to téma, to zásadní a klíčové téma na tom Slovensku. Vítku, jestli bychom to jako spojili dohromady. Myslíš, jo, že bychom to spojili? Tak můžeme to VK přehodit, já jsem myslel, že bychom si dali pauzičku a potom bychom pokračovali dál a měl jsem tady připravené to Staroměstské náměstí, můžeme to prohodit, samozřejmě není problém, ale jestli chceš teda pauzu nebo nechceš pauzu? Já bych to jako ještě, bychom jako dojeli, jo, dojeli bychom to druhé téma a potom bychom si udělali jako nějakou mini pauzu nebo uvidíme, jak by to bylo, jo. Tohle je strašně důležité, protože ten vlastně přesah na to Slovensko je důležitý v tom, že to je ukázka toho, co vlastně teď na Slovensku by se mělo začít odehrávat. Pokud se tedy bavíme o tom, že pan premiér, tedy Igor Matovič, že tam má velice zvláštní střet zájmu s podnikatelem v Trnavě a jeho manželka samozřejmě, pana Matoviče, byla ve školské radě soukromé školy, kam chodí obě dvě Matovičovy děti, tak úplně s čirou náhodou, tak majitel této školy, této soukromé školy, je zároveň majitelem společnosti Eurolab Lambda, která dostala nebo vyhrála státní zakázku na dodávku 10 milionů testů, se kterými se, myslím, od zítřka nebo od dnešního dne
tam na Slovensku vlastně testují lidé a potom další týden, myslím příští týden, ještě taky o víkendu na rušičky. Takže to všechno víte, to znáte z toho článku, ale co je vlastně zásadní a klíčové, co tam nezaznělo a o čem vlastně chci já hovořit tady. Pokud nás poslouchají Slováci nebo ze Slovenska, tak by měli vědět jednu zásadní věc. Existuje, určitě to víte, že existuje takzvaná Charta základních lidských práv nebo Charta lidských práv OSN, která v několika paragrafech, v několika odstavcích vlastně určuje jednotlivá lidská práva. A je důležité si všimnout především bodu nebo lidského práva číslo 13 a to je svoboda pohybu, která nesmí být žádným způsobem, člověk nesmí být na svobodě pohybu omezován. Jestliže vláda jakékoliv země, a teď nemusíme přímo jako ukazovat na Slovensku, ale jakékoliv země, protože to platí obecně, omezí pohyb občanů na nějakém základě, tak vždycky musí být dodržen základní princip takzvaného veřejného zájmu, který je nepopiratelný a ten veřejný zájem je tak vlastně aplikovaný, že chrání toho daného člověka a chrání i společnost současně. Příklad. Pokud byste například byli nemocní žloutenkou, infekční žloutenkou, tak samozřejmě to je velice vysoce nakažlivá, tak sami víte, že jste nakažliví, je to nebezpečná nemoc a budete sami sebe ve vlastním zájmu držet v karanténě a stejně tak tedy stát řekne, musíte být v karanténě, protože máte zcela prokazatelně žloutenku, bylo to diagnosticky na vás otestováno, nebo dokonce je to na vás vidět, že jo, máte žluté bilmo a tak dále, to znamená, máte to v pokročilém stádiu, to znamená, podívejte se, je to v vašem zájmu. V takovém případě ten pohyb, svoboda pohybu člověka může být omezena. Nemůže však být omezena na základě domněnky. To je přesně ten zločin, ke kterému se upsala podle, nejenom podle mého názoru, ale podle našeho právníka slovenská vláda. Někteří právníci, kteří tam jsou, kteří nás poslouchají, by měli podat žalobu ke slovenskému ústavnímu soudu pro porušení charty OSN lidských práv. Nemůžete omezit na základě podezření nebo domněnky svobodu pohybu obyvatelstva. Slováci, probuďte se pro Boha. Začněte něco dělat. Na základě domněnky vás nemůže nikdo držet doma, protože pokud to dovolíte, tak za půl roku na základě domněnky vás policajti naprosto korektně zavřou do vazby. A proč? Protože budou mít domněnku nebo podezření, že byste mohl něco páchat, nějaké trestné činy, jakékoliv, na základě domněnky. Úplně stejná metrika, jako v současné chvíli na Slovensku s zákazem vycházení ohledně covidu a ohledně podezření, že ten, kdo nebude mít test, je automaticky nemocný a tím, že my máme podezření, tak mu zakážeme volný pohyb nebo mu omezíme. Ani nemusíte zakázat, stačí omezit například na 100 metrů, to je něco neuvěřitelného, 100 metrů, doufám, že se nemýlím. V Izraeli mají 1 kilometr a to říkají, že to tam mají tvrdé, jako jo, 1 kilometr na venkově a 500 metrů ve městě, takzvaná urban area, to znamená jako městský prostor, městská zástavba, tam je to 500 metrů a na Slovensku je to prý jenom 100 metrů.
že můžete jako na 100 metrů od baráku nějak, s nějakým psem jako vyjít. Doufám, že to teda nedezinterpretuje, že to tak opravdu je, jako jo, když tak mě potom opravte, ale to je strašný. Vždyť to znamená, že slovenská vláda vás, Slováci, omezuje na svobodném pohybu na základě domněnky a podezření, že byste mohli být pozitivní? Na základě domněnky? To nemá oporu v chartě OSN. To je v rozporu s chartou. Proč tam už nemáte nějakého právníka, který by to okamžitě rozdupal a rozšlapal a hnal by to k soudu pro lidská práva ve Štrasburgu? Kde by to jednoznačně vyhrál, protože není možné na základě domněnky nebo podezření omezovat lidská práva nějakého člověka, ať už je to svoboda pohybu nebo svoboda komunikace, to znamená, nelze na základě domněnky nebo podezření omezovat jakákoliv lidská práva. Tohle to je problém, že i občanská společnost naprosto nezná svoje lidská práva. No, možná je to kvůli tomu, že se o nich ani neučí na školách gojím. Když tak mě opravte, jestli tam někdo je učitel, no a nejenom na Slovensku, jestli nás poslouchají, ale i v České republice. Jestli někde na základních školách se děti učí chartu lidských práv, že by vyjmenovali, aspoň znali, aspoň obrysově, na co mají právo oni a na co naopak nemá právo třeba vláda, stát, režim, government. I takovéhle věci musíme na alternativě vlastně vysvětlovat lidem, protože ani za taková základní práva oni se nevezmou, protože o nich možná ani nevědí. To znamená, že já nevím, doufám, že nás někdo poslouchá na Slovensku, ale mně to připadá, jako kdyby ta rezignace gojím už byla úplně 100%. To znamená, oni na vás mohou dříví štípat. Úplně dříví štípat. A ani nepohnete. Tak VK tam měli demonstraci velkou na Slovensku minulou sobotu, tak ne, že by tam rezignovali Slováci, naopak. Přece. To nebyla velká demonstrace. To bylo několik tisíc. Ano, tam bylo uvedeno, že až 15 tisíc, ale skončilo to tak, že do nich policajti začali střílet gumovejma projektilama. Jako do dobytků, jako do hovat. Jako by to nebyli lidi, jako by to byl dobytek, jako by to byly nějaké krávy nebo nějaký skot prostě z pušek, tam do nich stříleli. Já jsem připravil článek, tam jsou fotky. Pán má prostřelenou bundu v oblasti srdce na hrudníku od gumového projektilu. Tam ukazuje na kameru na té fotce. To znamená, ta vláda se nebojí vzít nebo říct těm policajtům nebo těm strážcům, vezměte si brokovnice, vezměte si ty pušky a začněte střílet do těch lidí, zatím jenom ty gumovy, ale mějte připravený ostry. To znamená, že střílet do lidí jenom kvůli tomu, že chtějí svobodu. Co to udělá s těma lidma? No ty lidi se začnou bát, když na vás premiér že jo, vytáhne zbraně a začne do vás střílet. Za to jenom, že jdete demonstrovat za svoje lidská práva. No tak když to nejde před na demonstraci, tak to musí jít aspoň u Mezinárodního soudu pro lidská práva. Aspoň tak to musí jít. To znamená, víte, bylo by to jinak. Bylo by to úplně jinak, kdyby se řeklo úplně jednoduchým způsobem. Člověk, který má nějaké příznaky, který kašle, který krchmá, který prostě má strašnou horečku, že jo, má jasné příznaky, tak je nemocný, tak musí být doma, samozřejmě musí být doma, o tom naprosto žádná řeč, žádná diskuze. Ten člověk by byl nakažlivý, nakazil by další, ale
musí to být prokázáno, že opravdu je nemocný a že opravdu je infekční. Musí to být naprosto jasně prokázáno. A teď. Přesně teď jsme v tom bodě, teď jsme v tom okamžiku, jestli dřív bylo vejce nebo slepice. Teď si to musíme vysvětlit. Všichni tyhle politici říkají, no přece my neděláme nic špatného. My ty lidi chceme na ty testy motivovat nebo donutit, aby přišli, aby jsme zjistili, jestli teda nemocní jsou, že, nebo nemocní nejsou. Ano, motivovat ty lidi můžete. Říct jim, je to zodpovědné, pomozte národu, ty ono je těžké o nich říkat, samozřejmě o těch testech, které jsou nespolehlivé, ukazují nahoru, dolů, tohle. Já jim rozumím, ono to jde strašně těžko vysvětlovat, jako nepřesvědčovat ty lidi o spolehlivosti těch testů. Ale ty lidi musí jít na to testování dobrovolně. A když nejdou, nemohou a nesmí být postihování a omezování na svých svobodách na základě domněnky, že když nejdou, že jsou automaticky podezřelí, že jsou nakažliví. To je nepřijatelné, to v rozporu s chartou lidských práv. Na základě domněnky a podezření není možné omezovat naprosto žádnou osobu na jakýchkoliv lidských právech. Není to možné. Je to zakázáno, je to v rozporu s chartou. To znamená, jaké je řešení? No, řešení je, někomu se to nebude líbit, ale dokud ten člověk neonemocní, nemůže být omezen na svých lidských právech. A nebo, druhá možnost, ta vláda je natolik schopná a natolik uslužná těm lidem, že je motivuje, aby přišli, aniž by to bylo na základě vydírání a omezování lidských práv. A jak by to šlo udělat, dámy a pánové? No já tady řeknu příklad a nechci zase, aby to bral jako někdo nějaký návod, že jo, samozřejmě, že lidi by, ale o tom si rozhoduje každý člověk samozřejmě sám. Já bych poslal panu Matovičovi takovou myšlenku, takovou vsuvku. Doufám, že mu to někdo pošle. Pane Matoviči, bylo by možná lepší, kdybyste místo 20 eur každému lékaři za každého otestovaného pozitivního pacienta, kdybyste místo těch 20 eur těm lékařům tu dvacku dal radši jednotlivým Slovákům za to jako odměnu, že přijdou dobrovolně po uvážení si ten test dobrovolně udělat. A kdybyste se praštil přes kapsu, tak byste jim mohl dát 50 eur, jistě by vás to nezrujnovalo, nebo 100 eur a při té, jak samozřejmě všichni Slováci vědí, Slovensko je ve stejné situaci, v podobné situaci jako Česká republika, to znamená laciná montovna. Přiznejme si to, je to tak. Tak lidé by to ocenili. To znamená, ten stát něco chce. Ten stát chce prostě vyřešit covidovou krizi, nebo samozřejmě testovací krizi. Samozřejmě je to nesmysl, ale dívejme se na to z pohledu tedy toho státu, který by se choval k vlastním občanům jako opravdu k lidem, se kterými chce jednat slušně. To znamená, když stát něco chce v každé společnosti a hlavně v kapitalistické, když něco chcete, co musíte udělat, když něco chcete? Pane Matoviči, co se dělá v kapitalismu, když něco chcete po někom? Musíte mu zaplatit. A ne, že mu budete vyhrožovat, že když ty tohle to neuděláš, tak tě omezíme na lidských právech a budeš muset být zavřený tamhle a takhle a takhle a takhle. Tohle to totiž dělá mafie, to nedělá vláda.
Takhle se chová mafie ke svým lidem, od kterých vybírá výpalné. Racketeering. Jako v Chicago. To znamená, proč cpete spoustu peněz lékařům, že za každého otestovaného pozitivního dostanou 20, když jich tam bude, já nevím, 10, tak mají 200 a když jich tam mají 100, tak tam mají 2000 eur do kapsy a tady ty věci, něco neuvěřitelného. Tak dejte lidem prostě těch 20 eur, zaplatí jim to tu cestu, že jdou pěšky nebo jedou autem, to znamená, aby měli na benzín, něco si za to ještě koupí, něco jim zbyde a samozřejmě někteří lidé ani za těch 20 eur, ani za 200 eur, protože zkrátka je to jejich svobodné rozhodnutí, nechtějí se nechat testovat, nechtějí si nechat strkat špejly do krku, to znamená, co spousta lidí prostě z toho má obavy naprosto oprávněné, takže část lidí prostě řekne ne, ani za peníze, ani to ne, ale jak říkám, ten stát zkrátka může k těm lidem se chovat zkrátka jako rovnej k rovnýmu. To znamená, já chci jako stát po vás, po občanech něco, to znamená za to, že vy něco uděláte pro stát, tak my vám za to tady poskytneme tohleto. My vám za to dáme příplatek, dáme vám těch 20, 30, 50 eur, to znamená, ono, vy přijdete, že jo, oni vám prostě to už pejlí, že jo, zahrabou prostě v tom nosu, v tom nosohltanu, že jo, když máte štěstí, tak vás to nepoškodí, dají vám do ruky prostě peníze a za 20 minut ještě je výsledek a v podstatě tímhle tím způsobem ten obchodní kontrakt mezi státem a občanem je uzavřený. Nikdo si nebude stěžovat. Naopak lidi budou ještě rádi, že si trošku jako přivydělají. Chápete, když stát něco chce, tak musí za to zaplatit. Naprosto logické. Ale nemůžete nikoho nutit k tomu, aby si šel někam někdo dělat nějaké testy jenom kvůli tomu, aby se zjistilo, kolik prostě někde pozitivních jako lidí, jestli se ukáže něco nebo se neukáže. To znamená, to jsou laboratorní pokusy. No to se dělá v laboratořích na pokusných myších. Máme tady 50 myší a my potřebujeme udělat prostě testy, u kolika těch myší třeba se vyvinula po aplikaci nějaké látky, prostě nějaká gangréna, že jo. Takže to otestujeme jejich krev, že jo, nebo leukémie, že jo, testy laboratorní a odebereme krev u 50 prostě myší a teď prostě zkoumáme, kde se objevily zvýšené lymfocyty, že jo, a leukocyty a tohleto, aby jsme prostě to měli jako na očích, že jo. Ale tohleto nejde přece dělat s normálníma lidma. Normální člověk, když zkrátka se nechce nechat testovat, tak ten stát nemá jakékoliv právo ho omezovat na svobodě. To je naprosto vyloučené. Protože to odporuje naprosto všem lidským právům. Samozřejmě chartě OSN. Proto a teď důležitá věc. A právě z tohoto důvodu ještě nikde v žádné zemi na světě se povinné mandatorní testování neuskutečnilo. Proto Slovensko je první zemí na světě. Protože všude jinde v těch zemích, kde o tom také přemýšleli, narazili na takovou drobnost, jako je Charta lidských práv OSN, že by to jaksi bylo v rozporu s paragrafem 13. Jaksi, pane Matoviči. Takže je to na Slovácích. Pokud budou poslouchat tenhle ten pořad, pokud jim ho někdo pošle, aspoň teda záznam, výstřih, to je jedno, nebo v celku, tak se musí nad tím zamyslet a musí minimálně někdo, kdo tam u nich je třeba na alternativě známý jako právník, tak by tady to téma měl nadnést a měl by připravit tedy nějaké kroky oficiální, které by vedly například podnětu Mezinárodnímu soudu ve Štrasburgu pro lidská práva. Protože je naprosto alarmující, když nám do redakce
chodí informace od vyděšených Slováků a že prostě tam brečí a že se prostě bojí, že nebudou prostě moc chodit ven a jak dlouho budou zavřený a že když jako jim to strčí tu špejli moc hluboko do nosu, takže prostě budou krvácet a paní napsala, že má obrovské problémy s krvácením z nosu, že jenom lehce se jako boukne do nosu, nebo jenom lehce jako víc jako zasmrká a hned prostě se jí spustí krev a že těžko se jí zastavuje, že má špatnou srážlivost krve a jestli má jít na ty odběry, nemá jít. To znamená, ty lidi mají své vlastní problémy a já si opravdu nedovedu představit, jak v demokratickém státě se může politická reprezentace chovat vlastním občanům jako Al Capone ke svým a sami si doplňte. Takže já bych to takhle uzavřel. Máme 20.18, dali bychom si přestávku nějakých, já nevím, 7 minut, Vítku. A po té přestávce bychom se ještě pustili do té 21. hodiny, do toho posledního tématu. Co říkáš? Dobře, VK, já jenom prosím tě, ještě před písničkou, já bych chtěl jen dodat k tomu Slovensku, to je velmi důležité a o tom jsme se tady právě také bavili, protože ta situace je tam vážně dramatická. Lidé tam jsou totiž rozdělení na dvě kasty, jakési. Jedna kasta, privilegovaná kasta, pokud se prokáže negativním testem na COVID-19, tak bude mít v těch následujících 3 týdnech volnější režim pro pohyb venku. Zatímco lidé, kteří se nenechají testovat, kteří se neprokážou tím negativním testem, tak budou v těch 3 týdnech následujících v rámci toho lockdownu slovenského, budou muset být zavření doma, docházet maximálně do práce a do obchodu. Takže to je jakási demoverze těch totalitářských šmejdů, kteří nadávají na Lukašenka, jaký je diktátor, a sami se chovají jako neskuteční neuvěřitelní šmejdi, kteří lidi rozdělují podle privilegií otestovaných krys a neotestovaných krys. A těm otestovaným krysám poskytnou výhodnější benefity. Na rozdíl od těch neotestovaných krys. To je prostě vyloženě laboratoř, světová laboratoř jakési globální autoritářské zprávy, co tam probíhá, právě jak si to říkal, jo. Ale ano, to jsem chtěl ještě doplnit, jo, že ty testovaní budou mít privilegie a benefity na rozdíl od těch netestovaných. No a to je potom krok samozřejmě k těm vakcinovaným a nevakcinovaným. Ano, přesně, jo, tak. Tohleto zkrátka navíc to se v rozporu ještě s jiným bodem charty lidských práv, to rozdělování, rozčleňování vlastně lidí na jednotlivé kasty je vlastně v rozporu s tím hlavním ustanovením, že všichni lidé ve společnosti jsou si rovní. To je jeden z hlavních vlastně parametrů charty lidských práv. Tohleto je znovu v rozporu s dalším bodem. S dalším bodem charty. Že všichni lidé ve společnosti jsou si rovní a mají stejná rovná práva. Jestliže pan Matovič někomu tato práva umenšuje nebo zvětšuje, porušuje chartu OSN, pro Boha řekněte mu to někdo, ukažte mu někdo chartu. Vždyť je přece dospělý člověk, musí si uvědomit, že má zodpovědnost. Zvolili si ho tedy tam na Slovensku, že jo, občané nějakým tím poměrem a nemůže prostě se k těm lidem chovat de facto jako opravdu, jako k těm laboratorním krysám nebo laboratorním myším, že hele, tady ta myš je takhle, tak ta bude mít omezení jenom tady v tom výběhu a tady ta druhá, ta bude mít benefity, ta bude moci běhat úplně po celém teráriu, úplně tam zpátky, ta bude neomezená. To je něco nebo jako kdyby tohle někdo říkal třeba v české sodě v 90. letech jako vtip, že jo, tak že jo, nekorektní vtip, že jo, česká soda v 90. letech, a tak by se člověk tomu zasmál, že tam chtějí rozdělovat lidi podle toho, jestli mají na puse náhubek nebo nemají náhubek, a nebo jestli si nechali udělat test nebo ne, to nenechali, a tenhle ten může do hospody, když má test, a tenhle ten nemůže do hospody, když nemá test. No jo, jenže ono uběhne 25 let, že jo, a ona už to není česká soda, ona už je to česká, respektive slovenská realita. To je tragédie.
No ale jak říkám, tohleto téma jsme, myslím, vyčerpali. Uvidíme tedy, jak se to bude vyvíjet, no a dáme si tu přestávku. Tak dáme si přestávku, Helenko. Ano, jsem připravená. Téma zakončíme písničkou Sundej si roušku a pusu mi dej. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Posloucháte Hovory u Klábosnice a neb Co týden vzal, pořad, kde hlavní slovo mají argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia. Vše je připraveno, Vítku? Můžeme pokračovat? Vše je připraveno, já ověříme spojení VK si tu. Tak, VK ještě nedorazila, jenom tak trošku možná humorně. Jo, seš tady, skvělý. Takže budeme pokračovat dál, jenom tak trošku možná humorně k tomu, co jsme si právě hráli. Umělci jako Vojtěch Dyk, Jiří Bartoška, další sluníčkáři evidentně už dochlastali, nemají co chlastat, tak vláda nyní schválila COVID kultura, či jak se jmenuje ten projekt, kde si umělci mohou zažádat o dotace v rámci COVID kultury, kde mohou hrát, takže budou moci chlastat i nadále. Nicméně pojďme se podívat na další téma našeho rozhovoru, třetí téma ohledně demonstrace, která se konala v neděli 18. října ve 14 hodin, nebo o 14 hodin na Staroměstském náměstí. Svědek totiž natočil na Staroměstském náměstí v Praze dvojici policejních provokatérů a byli převlečeni za civilistku a člena hooligans, jak nastupují do policejního auta. Odjíždí z perimetru skrze policejní kordon a jakmile je auto pryč, velitel kordonu hlásí do vysílačky všem ostatním útvarům rozkaz. Zavíráme Staromák, zavíráme. A okolo stojící svědci jenom nevěřícně komentovali slovy, že policejní provokatéři dělají bordel. Potom sednou za volant policejního auta, odjedou z místa činu a v zápětí velitele kordonu spustí zátah a u závěru celého náměstí. A ministr vnitra Jan Hamáček už má připravenou novelu zákona na utajování informací v době nouzového stavu, protože některé údaje prý mohou vyvolat nepokoje. Ovšem podle dalšího vývoje se zjistilo, že na Staroměstském náměstí probíhala operace Mlín podle tréninkového manuálu zásahových sil ministerstva vnitra. Svědecké video totiž dokazuje, že útvary ministerstva vnitra hermeticky uzavřely všechny východy z náměstí. Hooligans neměli kudy odejít a kordony pouštěli jenom takzvaně barevné, což je kódové označení to Black Lives Matter, že by tam byly Black Lives Matter, ale barevné, což je tedy označení v tom policejním žargonu u nás, kódové označení pro civilisty v běžném konfekčním a barevném oblečení. Operace měla za úkol nepustit z náměstí členy hooligans a předvést před televizními kamerami zásah pořádkovou technikou proti nim, jako kdyby šlo o skutečný zásah při nepokojích. Ty velké exploze pocházely z policejních hlukových granátů z vrhačů Milkor MGL a Heckler HK69A1, používaných pořádkovými silami. Na té celé akci VK mě zaráží jednak, že si ani už nedávali žádnou práci, ani vůbec žádný pozor se zamaskováním takové tréninkové operace, že se ani prostě nesnažili to nějak maskovat, protože bylo jasné, že na akci bude přítomno tisíce lidí z mobily všechno to natáčet, celé dění. Nicméně celé to potrhuje skutečnost, že když se zmasakrují lidé vodními děly a gumovými projektily v Česku, je to standardní demokracie, je to v souladu s demokracií, ale když se stejným způsobem rozeženou lidé v Bělorusku, je to totalita, Alexandr Lukašenko je diktátor, který by měl být demokraticky svržený. Takže pořád ten stejný scénář. Nicméně ohledně toho Staroměstského náměstí, překvapuje tě to taky, že to vůbec nemaskují ty policejní zásahy a to cvičení v podstatě? No, nepřekvapuje, protože tohleto měla být demonstrace síly. Demonstrace síly za přítomnosti televizních kamer v podstatě vnitro mělo ukázat, že mají tu sílu prostě potlačit všechny ty chuligány, že jo, přitom jako ve skutečnosti to bylo úplně jinak.
tam vlastně k žádným jako střetům nedošlo, respektive byly ty střety vyvolány, a to vlastně tím způsobem, že když skončila, nebo respektive byla předčasně ukončena ta demonstrace spolku HON, tak oni chtěli odejít. A oni nemohli, protože tam byly policejní kordony a oni je nechtěli pustit ven z toho náměstí. To byl jasný důkaz toho, že tam se má ještě něco odehrát na tom náměstí. Navíc ten policista tam hlásil, odstupte od kordonu a setrvejte ve vyhrazeném prostoru. Tam opakoval, to znamená myšleno v prostoru toho staroměstského náměstí. To znamená, tam byl připravený zkrátka zásah a televizní kamery to měly všechno natočit. Bylo to zpracované všechno dohromady. Tohleto znovu je něco, co dělal Al Capone a mafie v Chicagu. Já nevím, jestli jste četli některé ty, vlastně ani nebyly předloženy vlastně do češtiny, to jsou vlastně spisy nebo historické vlastně memoáry Edgara J. Hoovera o vlastně o tom, jak ve 30. letech vlastně bojovala FBI a americká policie proti šéfovi mafie Al Caponeovi v Chicagu. A tam vlastně Hoover vlastně popisuje, jakým způsobem vlastně oni se snažili vlastně infiltrovat do těch struktur toho obrovského gengu, té chobotnice, která zasahovala do státní správy, dokonce do úřadu guvernéra státu Illinois. To je opravdu jako zajímavý čtení. Ale tam je v jedné kapitole je popsáno, jak Al Capone v roce 31 měl dodávku, on se zabýval tedy samozřejmě v době prohibice vozením a distribucí alkoholu z Kanady, nelegálně samozřejmě v Spojených státech. A jedna dodávka mu nevyšla a on v podstatě chtěl ukázat svoji moc, protože konkurenční gang tu zakázku de facto jako znehodnotil, zničil, částečně ji rozkradl a on chtěl ukázat svoji moc. A on to udělal tak, že když bylo vlastně shromáždění lidí, kteří přišli vlastně na potravinové lístky, protože byla doba ekonomické krize nebo tehdy hospodářské krize, tak on vlastně to náměstí na předměstí vlastně Chicaga nechal obšancovat svýma lidma, a protože to bylo území konkurenčního gengu, tak jak to vlastně ucpal všechny východy a měl tam 150 mužů, kteří začali střílet ze samopalů Thompson. Postřílel tam přes 200 lidí, 200 civilistů, jako ukázku showcase, to znamená jako výkladní skříň moci nad Chicagem, že prostě oni nemají právo de facto sahat na majetek Al Capone. To znamená ostentativně. Naprosto ostentativně všichni to viděli, všichni to věděli, kdo to udělal. A podívejte se, ono uběhne několik, no takže jo, více jako 80 let od té doby a najednou to vidíme na staroměstském náměstí trochu v jiných barvách a trochu v jiných oblečcích. Neumírají tam lidé, tedy zaplať pánbu, ale jinak ta scénografie je úplně stejná. Úplně stejná. Lidé jdou z demonstrace. Jsou tam děti, to video tam zachycuje, jsou tam ještě děti. Oni tam naženou kordon se stříkačkama, začnou tam střílet hlukové granáty, nikdo nemůže odejít a potom to začnou po jednom pouštět, že jo, ale nechávají tam
ty lidi, kteří jsou ve tmavém oblečení, to znamená ti, kteří vypadají jako členové hooligans, a potom je tam zrasí a potom je tam postříkají tou vodou a potom je asi do 9 hodin večer odvážejí potom v těch autech někam na ty služebny a tak dále a tak dále. To znamená, je to demonstrace moci, to samé, co dělal Al Capone v Chicagu ve 30. letech. Akorát on to dělal nelegálně, on byl mafián, byl velký šéf, velký boss, ale ta scénografie uzavřeného náměstí, lidé nikam nemohou a najednou je spuštěna palba, i když tady jenom v podobě vodní stříkačky a v podobě zvukových hlukových granátů, tak ten obraz je úplně stejný. A znovu jsme u toho. A mnoho gojím vyděsí, že ve skutečnosti vláda je jenom jiným druhem mafie. Jenom jiným druhem. S jinými metodami. Jinak v ničem se neliší. A tohle to je těžké pochopit pro gojím, protože oni by o tom ztratili naději, uvědomili by si, že žijou v žaláři, uvědomili by si, že jim vládnou gauneři, mafiáni, kteří se nebojí rozkrádat ze státního majetku, z kapes občanů. Nebojí se vytáhnout proti vlastním občanům zbraně, pušky, brokovnice, byť jsou nabity jenom těmi gumovými projektily. Nebojí se vysokotlakovou stříkačkou z auta rozhánět lidi z demonstrace, která byla naprosto mírumilovná a kde jenom lidé kritizovali Primulovi opatření proti koronaviru. To znamená, znovu mě bere taková skepse z té nemohoucnosti gojských národů udělat něco se svojí ani ne budoucností, ale se svojí vlastní realitou teď v téhle chvíli. Budoucnost můžeme nechat úplně někde pryč, ale se svojí realitou, se svojí současností v této chvíli. Vidíme to na tom Slovensku, střelba gumovými projektily do obyčejných lidí, obyčejných Slováků. Vidíme to v Praze na Staromáku. Vidíme to i tady v Německu. Tady to vůbec není jiné. Tady taky jsou demonstrace a taky to rozhánějí. I když ne teda gumovými projektilama, tady ne. Tady používají teda hlavně teda ten slznej plyn. To je taková asi, já nevím, tady móda. Hlavně teda jenom slzák. Ale v podstatě ta scénografie je podobná, než kvůli stejná, na těch náměstích, to znamená v těch ulicích, kdy lidé se chtějí v podstatě jakoby postavit za svá práva, ale jsou de facto umlčeni a jsou de facto rozehnáni. Řekněme, někdo do nich prostě střílí jenom tu vodu nebo hází jenom ty barely nebo takové ty nádobky s tím slzným plynem a nebo rovnou do nich teda střílí gumové projektily. To je potom jako ta realita de facto jenom krůček od toho, co bylo vlastně v tom Chicagu těch 30. let. Jenom malý krůček od toho. Vůbec memoáry Edgara J. Hoovera jsou, tam je spousta paralel, když to čtete, to, co se děje po roce 89 v české kotlině, nebo řekněme v celém tom prostoru takové té východní Evropy, jsou tam paralely. Stejně taky ty výroky Al Capona, že vlastně v podstatě lidé nemají svědomí, ale pouze svoji cenu. Takže to je zase jedna, zase nad něčím, co se musí jako přemýšlet. Lidé nemají svědomí, ale jenom svoji cenu. Za kolik teda asi jako se dá koupit to svědomí, nebo
Takhle asi je to myšleno. Ale když se podíváte vlastně na různé politiky, jak jdou do voleb a slibují, my budeme vystupovat z Evropské unie, my budeme proti NATO, my budeme proti tady těm dalším věcem a potom za 3 roky je to někde úplně někde jinde, tak tam znovu vidíte prostě ty paralely z té knížky. Znovu, opět. To znamená, najednou začnete chápat vlastně i jakoby to uvažování těch gangstrů, i když je to vlastně knižní zpracování, tak vlastně jako najednou vlastně chápete, že ten Al Capone vlastně znal lidi. Byl to vrah, zabiják, gauner, ale jedno se mu upřít nedalo. Uměl naprosto dokonale číst lidi. A tohleto je něco podobného, co je v podstatě zachyceno vlastně v talmudických zdrojích, to znamená v Talmudu, zase trošku z jiného úhlu samozřejmě, protože Talmud je originální v tom, že tam všechno je napsáno tak, jak bylo řečeno. To znamená jednotlivými rabíny, jednotlivé příběhy, které jsou napsané, tak jsou vlastně jako přímými záznamy. To znamená, přímo v Talmudu je přesně řečeno tak, jak se vyvolený národ dívá na gojím. To je strašně důležité. Dívat se a čelit té realitě. Realitě teda toho faktu, že pokud nemáte zkrátka onu krevní linii, pokud tedy nemáte třeba ten původ Amšela Charedim, tak de facto oni se na vás dívají jako na méně cené. Doslova jako méně cené. To znamená, že gojím nemá žádné právo, gojím nemá právo na majetek, gojím nemá, není svobodný, gojím je rasa otroků, goj je otrok a tak dále, a tak dále. To znamená, to jsou všechno v podstatě jakoby pohledy, které jenom jako otevřou nějak jakoby oči. To znamená, vy se na to podíváte, řeknete si, je to třeba přitažené za vlasy. Řeknete si, nebudete to reflektovat. A uběhne nějaký čas a vy potom uděláte třeba tu věc, že si začnete třeba sledovat, začnou vás zajímat takzvané životopisy nebo rodokmeny. Rodokmeny je možná ještě lepší. Rodokmeny nebo takzvaná genealogie. To znamená, vy se třeba podíváte, kdo je třeba primátorem ve vašem městě a vy zjistíte, že má židovské předky a jeho zástupce má židovské předky a předsedové místních stranických organizací mají židovské předky. A vy najednou zjistíte, že je to nejprve je to šok. Že ten, kdo nemá původ, není mu dovoleno chopit se moci v zemi nad Mahrálem. Není dovoleno. Pokud není někde původ. Já jsem o tom několikrát hovořil, že po roce 89 tam nebyl nikdo, kdo by neměl původ v českých vládách, v čelech parlamentů, v čelech senátů, v čelech vlád, jednotlivé pozice, jednotlivé role. Výjimku bychom našli u ministrů, ale pozor, ministři, to je něco jiného. Ministři jsou pouze jakoby výkonné loutky. Samozřejmě, že tam jich je také hodně, ale tam to není tak jako definované. To jsou v podstatě jenom takové ty figury, které dostanou každý rok rozpočet, tolik a tolik peněz a tolik musíš udělat. A když ty neuděláš, tak tady pan premiér tě odvolá. Ten premiér musí být vždycky v linii jejich. Vždycky. Buď tedy po chazarské linii, anebo Amšela Charedim. Jedno nebo druhé. To má různé potom přesahy. A ten si to potom takzvaně ohlídá, aby ten ministr šlapal. Ty umíš zpívat, ty seš pěkný zpěváček, ty máš ten hlásek, my s tebe uděláme ministra zdravotnictví a až bude třeba, my tě vyrazíme, ty všechno jako od sebe, takzvaně z tomu nerozuměl, byl jsi diletant, jakože jsi byl diletant, tak všichni na tebe zapomenou a on potom bude ještě jako rád, jakože odejde, dej tam někoho jiného, úplně jiného. Takže v politice je to takhle vlastně nastavené do značné vlastně hloubky, že když v podstatě se někdo chce de facto dostat
k nějakému jakoby procesu řízení, to znamená podívá se, jako třeba funguje v té vládě, té politice, tak vy tam začínáte nacházet paralely s mafií. Pokud máte načteného Hoovera, pokud máte načteno něco o Al Caponeovi, případně i o sicilských mafií, jako je Cosa Nostra, nebo je Camorra, nebo jiné organizace, tak je spousta knih vlastně o tady té tématice. Tak to, co tam je na tom úplně to děsivého, že v popisu činnosti rodiny, mafiánské rodiny, La Familia, nepoznáte rozdíl mezi zasedáním La Familia od zasedání vlády. To je ten největší šok, který jako zažijete. Nepoznáte rozdíl. Jenom si odmyslíte ta jména, ta italská, že případně ta americká, nebo spíš irská, že jo, Irčani. Ale to byly jako v podstatě jako konkurenti tehdy v Chicagu Al Caponeovi. No a tohleto de facto vám potom jakoby úplně, jak bych to řekl, změní úplně jako hodnoty. Nebo dívání se na to, jaké jsou žebříčky hodnot, pokud mluvíme o politice. Není tam, prosím vás, žádný rozdíl mezi mafií jako rodina mafie a mezi vládou, která je někde sestavena na základě nějakých voleb. Voleb, které jsou financovány z různých zvláštních podivných zdrojů lidmi, kteří přijdou potom do parlamentu. V zemi, která prošla okupací. Národ, český národ, Lvíček. Sudety, odtržené, pohraničí. To znamená, nepřítel odtrhl, odkousal, odškubnul součást. Mnichovská zrada. A uběhne nějakých 80 let a ti poslanci v tom Knesetu, v tom parlamentu zvedají ruku a souhlasí s ochranou země, která ty samé procesy dělá v roce 2019-2020. Anexe Golanských výšin, anexe Západního břehu, jinými slovy, zvedají ruku na ochranu Izraele. A někdo by řekl novodobé říše. Jak je to možné? V národě, který si prošel okupací, který prošel Mnichovem, jak je možné, že se najdou poslanci, kteří jednomyslně, s výjimkou samozřejmě Karla Schwarzenberga, ale kteří jednomyslně hlasují pro ochranu státu, který provádí ty samé kroky jako nacistické Německo v roce 1938 v Mnichově. Úplně ty samé kroky. Jak je to možné? No, protože rok 89, že pád lidu, to znamená pád vlády lidu, nikdo si to nechce přiznat, ale samozřejmě komunisté vycházeli samozřejmě z lidu a náhrada za zednářské lože, náhrada za takzvané okultní procesy řízení, protože první, co bylo uděláno v roce 90, byly obnoveny zednářské lože, jejich legalita vlastně v celém Československu byla hned začerstva obnovena, došlo k obnovení Rotary klubů a tak dále a tak dále. Znamená, to bylo to první, to byla ta centra výchovy nových kádrů, což jsou teda zednářské lože. To znamená, on je goj, je jich tam několik, je třeba je vychovat, aby v budoucnu dokázali jako vést. To znamená vést ty své pod sebou, ty gojím, a aby byli poslušní. To znamená, to jsou ta vzdělávací centra. To není jenom Aspen Institute, to jsou všechny ty vyšší zednářské lože, Rotary kluby a další, různé ty římské kluby a tak dále a tak dále. Ty jsou se potom jakoby nadřazené ještě trochu. Takže ten v podstatě ten ethos
Ten občanský étos je potom v pozici, že lidé nechtějí se dívat po ten koberec, tam najdou strašný bordel, to je ten politický koberec. Když ho někdo se odváží nadzvednout, tak tam najde strašné věci. Ani se to nedá prostě jako na to dívat, ani se to nedá jako čuchat k tomu, prostě to je něco neuvěřitelného, odporného. Málo kdo má na to žaludek. A když se odvážíte trochu to jenom pochopit a podívat se na to, co se tam děje, tak najednou pochopíte, proč ti lidé nemají problém hlasovat pro podporu Izraele, pochopíte, proč prezident republiky českého národa řekne takovou věc, jako já jsem Žid, něco neuvěřitelného. Potom pochopíte, jak je možné, že vlastní vláda střílí do vlastních lidí v mírovém stavu gumovými projektily za to, že přišli se hájit o svoje lidská práva. Pro Boha, národe, vzbuď se. Nevzbudíš-li se, zahyneš. Nemám víc, co bych tomu dodal dneska. Takže já se omlouvám. Dneska bychom to takto uzavřeli, máme 20.55. Vítku, dáme si nějakých 5-6 minut, už teď přestávku, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů, aby jsme začali včas a aby jsme dali prostor našim posluchačům. Ještě, ano, určitě. Než se tak stane, můžu přečíst SMS-ku, která přišla k tomuto tématu. Dobrý večer, jen doplním k současnému tématu Staromák, že v jednom ze záznamů, který koloval po internetu, zaznělo jasně. Lekce 1, zavíráme Staromák. Zdraví Marek z Prostějova, který sleduje. A pak nám přišlo ze Slovenska, že konají právníci, a to opravdu od samého začátku, a přišli na to, že samozřejmě není žádný právní akt na povinné testování a právně neexistují žádné sankce za odmítnutí objednaného testování. Advokátka doktorka Adriana Krajníková tak se rozhodla zastupovat většinu, kdo bude mít zájem, tak se může obrátit. Tolik informace, které přišly po internetu. No, tak to jsou dobré, to jsou nadějné informace, tak to je skvělé, tak držíme palce. A teď si tedy zahrajeme. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla, je vše připraveno, abychom mohli pokračovat, a to dotazy posluchačů Svobodného vysílače. Vítku? Ano, jsme tady. Doufám, že jste s námi i vy, s vaším kruhem rodinným, s vašimi La Familia. To nemusíte být ani ze Chicaga, stačí, když jste z Čech nebo ze Slovenska. Ale vítáme vás ve 3. hodině. Ahoj. VK, seš tu taky ty? No, jsem, no, samozřejmě. Hlavně teda ne La Familia. V tom smyslu tedy. To snad nikdo nás neposlouchá tady z těch kruhů. Zrovna, možná z vládních kruhů VK nás poslouchá, právě to bychom takhle mohli označit, ale to už se hodně pouštíme do velkých spekulací. Já jsem to myslel tak trošku humorně, samozřejmě. Tak já teď nevím, jestli máme nebo nemáme posluchače. Tak nemáme, posluchač nám zavěsil, ale máme tu jeden dotaz, a to je dotaz Marka z Prostějova, který se ptá, co si myslíte o tom, že 16.10. při projevu prezidenta pan Zeman citoval z Talmudu a tu samou větu citoval už 11.10. na svém facebookovém profilu Jiří Ovčáček. Je to přesně věta. Dovolte mi, abych vám připomněl krásnou větu z Talmudu. Ten, kdo zachránil jeden lidský život, zachránil celé lidstvo. No ano, ano, jsem zaregistroval, jistě.
Já tam slyším nějaký rolničky, jingle bells, jingle bells. Toho, kdo se dovolal. Že jo. Ano, je to tak, Vánoce. Máme volajícího. Lenka už se těší na Vánoce, už tam má zvonění nový. Tak. Tak, kdo se dovolal, hezký večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Můžete slyšíme mluvit. Slyšíme se? Ano, slyšíme ano, se. Ano. Jo, dobře, jo, tak, se. Ano. Já jsem chtěl poděkovat panu VK, nejen za dnešek, ale za celou jeho práci, která je dle mého zásadní a potřebná. A mám dotaz. Mám pár přátel jako inteligentních, z mého hlediska novinářů, vlastenců, vlastenecky založených a několik z nich říká, no, já to poslouchám, ale vadí mi tam ten antisemitismus. Chtěl bych se zeptat pana VK, jak je možno polemizovat, argumentovat s těmito lidmi, protože jako přesto vlak nejede a často jsou to lidi citliví a vlastně člověk neví, jak jim to vysvětlit, že kritizovat se může všechno a každý a že by to mělo být v pořádku. Nevím, jestli je to neotevřenost těch lidí, anebo co by to mohlo být. Děkuji za odpověď. Děkujeme také. Taky děkujeme. Tak my posíláme nikoho do plynu snad, nebo co? Já bych chtěl říct jednu věc. Tady jako opravdu se jako zaměňují asi jablka, hrušky, brambory, kedlubny, všechno prostě dohromady. Antisemitismus je prostě nenávist k Židům. Jo, to znamená nenávist, to znamená někdo nenávidí Židy jako národ, jako takový, znamená on je antisemity, on vlastně nenávidí prostě Židy. Tohle to se vůbec není pravda. Nikdo nenávidí. To, o čem vlastně já mluvím, tak popisuje realitu tohoto světa. Nadřazenost vyvoleného národa, to není antisemitismus, to je přímo v Talmudu. To znamená citace Talmudu. Židé byli vyvoleni. Vyvolený národ. A gojím jsou v Talmudu označováni způsobem, že těm pánům novinářům by se to udělalo špatně. A jenom kdyby se podívali do toho Talmudu. A pánovi z Prostějova, to bylo na začátku ten dotaz. Já jsem to zaregistroval od Miloše Zemana. Ten, samozřejmě to... jako ne, jakože by mě to překvapilo, ale tam to je trošku jako jinak posunuté. Tenhle ten citát je tam posunutý v tom smyslu, že v Talmudu, že kdo zachrání jako jeden život, tak zachrání prostě jako všechny lidi a tak dále, ten přesah, který tam je, tak to je v souvislosti velmi ožehavé téma, to, co použil Miloš Zeman, protože v Talmudu nejsou gojové považováni za lidskou rasu. To je velice nepěkné z pohledu tedy gojů minimálně. Jo, nejsou považováni za lidskou rasu. Ten citát znamená, že když jakoby lidé, myšleno jako Židé, když zachrání jednoho Žida, tak jsou vlastně jako zachráněni jako všichni. A ten překlad je altruisticky, jestli Miloš Zeman čerpal z českého překladu, tak to je možné, samozřejmě to určitě, ale v originále, v hebrejském originále onen výraz je tam myšleno jako Židé. To znamená, že když Žid zachrání jednoho Žida, tak jako že zachrání prostě všechny. To je ten přesah, který se jenom asi nepříliš dobře hodí do takzvaného toho dnešního nového moderního newspeaku. To znamená taková ta politická korektnost, kdy se říká vlastně, že když někdo jako kritizuje Izrael za to, co tam provádí, anektuje cizí území, chová se k původním obyvatelům. A můžeme si od nich myslet o Palestincích, co chceme, i třeba to nejhorší, ale chová se k ním de facto, jako se chovali nacisté právě kdysi právě k Židům, tedy v dobách nacistického Německa úplně jako stejně.
A to taky je neakceptovatelné, naprosto neakceptovatelné. Takže kritika je vztahována k tomu, že jestliže máte národ a v tom národě de facto gojím zaujímají nějakou roli, to znamená mají nějakou rovinu, mají nějakou polohu a vládnou jim pouze příslušníci židovských rodin, které jsou soustředěné okolo a takzvaných zednářských klubů, zednářských loží v České republice po roce 89, různých rotary klubů a tak dále, různých Aspen institutů, tak všichni ti, kteří tam jsou, tak mají nějaký židovský původ. To znamená, je to jejich v podstatě taková ta spojovací nitka. Můžete si představit korálek, korálky, že jo, korálky navlečené, ale co je spojuje korálky? No korálky spojuje nit. Ty korálky můžou být velice tlusté. Ty jsou tak tlusté, velké koule, že jo, hustě vedle sebe naskládané a vy říkáte, no to jsou korále spojený dohromady, že jo, že jo, že jo. To. No jo, ale ta nitka, která prochází s všemi těmi korály, není vidět. A přitom na ní závisí celý náhrdelník. Bez toho vnitřku, bez té tenké nitky by se celý náhrdelník rozsypal, roztříštěn. Tohle, takhle funguje dnešní svět. Všemi národy, to jsou ty koule na tom náhrdelníku, nebo ty smaragdy, nebo perly, perly asi je nejlepší říct, tak to jsou národy. A všemi těmi národy prochází nitka vyvoleného národa, která kdyby nebyla, tak ty národy se rozsypou. Protože ten vyvolený národ je už integrální součástí, nosnou konstrukcí všech těch národů. Nevěříte? Kontrolní otázka. Kdo vlastní tu firmu, která vyrábí ty papíry, které máte v peněžence a kterým říkáte peníze. Je to soukromá banka nejstaršího, jedno z nejstarších židovských bankerských rodů, domu Rothschild v Londýně. Všechny státy světa s výjimkou Severní Koreje, Iránu a Kuby jsou v majetku domu Rothschild. Chcete nějaký jiný důkaz o vyvoleném národu. A to není antisemitismus. To je konstatování faktu. To znamená, co by se stalo, kdyby tato spojovací linie, tato nitka, která drží národy nad vodou, to znamená, můžeme říkat vyvolený národ a jeho banky, ta tajemná červená nitka, kdyby najednou zmizely. Světová ekonomika by se zhroutila. Samozřejmě, že by to mělo jiné důsledky, ale všechny ty korály by se rozkutálily, neměly by organizaci a došlo by k naplnění znovu citátu zase v Talmudu. Gojím bez řízení židů nebo bez židovského řízení jsou jako chaos. Nemají žádný řád. Přesně tohle to je ten příměr, to znamená ty perly natažené na tu nit, která není vidět. Tak. A já jenom chci říct, že ta přirovnání většinou fungují na ty lidi, aby si vlastně uvědomili, že to není žádný antisemitismus, je to pouze konstatování faktu, v jakém vlastně se nachází svět. A je to jenom kvůli tomu, že nebylo dáno gojím, aby vlastně si vládli sami. A to je, to není antisemitismus, to je holé konstatování faktu. A teď, kdo s tím chce něco udělat, tak poslouchá alternativu a hledá cestu z kruhu ven, ale ten základ je ten vnitřní kruh.
To znamená, tohle jsou ty přesahy, které asi těžko vysvětlíme nějakým mainstreamovým novinářům. Jasně, samozřejmě, že řekne, jakmile někdo začne mluvit prostě o vyvoleném národu, hned to vidí antisemitismus. To samozřejmě není pravda, protože přesně tak samozřejmě Židé mluví sami o sobě, znamená, jsou vyvoleni přímo. Takže to je pouze konstatování faktu. A nelze prostě jako pomoc to, že nikdo neposlouchá, nebo že novináři jako neposlouchají, to je, k tomu musí dojít sami. Studiem, řekněme, tlustých knih, četbou odpovídající literatury, ochotou otevírat oči, nezavírat před realitou oči a samozřejmě vzpomenout na Al Capona, že není to svědomí, ale pouze cena. To znamená, že to je asi ten největší problém, se kterým se bude nejvíce novinářů asi ve své profesní kariéře vždycky potýkat. To znamená, to svědomí někde končí a někde začíná ta výplatní páska. Takže takhle bych na to asi odpověděl, no, na prostor dalšímu volajícímu, pokud já bych jenom zkusil navrhnout, zkuste, milí posluchači, třeba v nějaké společnosti, když se budete bavit třeba o náboženství, tak zkuste označit někoho, že je křesťan, že je hinduista, že je muslim. To všechno je v naprostém pořádku, ale pakliže o někom prohlásíte, že je žid, tak zkuste se dívat po těch lidech, kdo se začne náhle jako škubat, nervózně jako se porozlížet, poposedávat, jo, být nervózní a začne hovořit o antisemitu, začne hýkat a tak dále, a tak dále. To je prostě ten takový ten latmusový papírek, že ta zdravá společenská debata opravdu vytváří tabuizovaný národ, nedotknutelný národ, o kterém se prostě nesmí mluvit. A pokud někdo o něm začne mluvit, nejde tak jako o ostatních náboženstvích, o křesťanech, muslimech, hinduistech, to je v pořádku, ale o židech to už v pořádku není. Zkuste to schválně někde, takový ten pokusný balónek, jak ti lidé reagují vůbec, jak se chovají, a to už nám lecos napoví. Tak pojďme k dalším posluchači, Helenko. Ano, hezký večer. Můžete se ptát. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozdravujem všetkých vo štúdiu. Nie je to až taká otázka, ale skonštatovanie. Pracujem vo väznici v Spojených štátoch a mám na starosti rapistov, ktorí znásilňovali ženy a malé deti. A oni boli tiež celoplošne testovaní a testy sa im robili iba cez nos, ale žiaden nosohltan, len do začiatku nosa alebo v ústnej dutine, aby sa im nič nepoškodilo. A druhá vec, majú slobodný pohyb, majú aspoň vyše jednej míle, keď majú dovolené sa prechádzať, neviem ako často, jedenkrát alebo dvakrát do dňa, môžu ísť do vzdialenosti jednej míle. A tretia vec, myslím, že sa im už schválil ten koronavírus príspevok. Ja som ho nikdy nepoberala, neviem v akej hodnote, ale je vyše $1,000. Mimo to majú zadarmo stravu a nemusia v tom väzení nič robiť. Tak ja by som vám chcela povedať, prečo Slováci si nechajú takto, nechcem to povedať neslušne, na hlavu, že či nevedia, čo sa deje vo svete, alebo či sú takí z Magoreni, alebo čo sa to deje. Ja som z toho úplne nemôžem spať, lebo to je také porušenie ľudských práv a oni si ani to neuvedomujú. Takže len toľko som chcela. Ďakujem. Ďakujeme také. Zdravíme do Arizony. Tak. No, taky zdravím, zdravím. V čem je to způsobené? No, já velice paní nebo slečně, teď nevím, velice rád odpovím. Je to samozřejmě způsobené výchovou. Výchovou v základu v tom takzvaném rodinném kruhu, to znamená kruh rodiny, je základní stavební prvek státu. V té rodině někdo by řekl, že to je pouze eufemismus, to znamená jakási jakoby nadnesenost, že stát přece je definovaný nějakými symboly, jako je, já nevím, státní vlajka, hymna, státní hranice, vláda, úřady a tak dále, ale to jsou jenom věci. Věci. Hmota. Věci. Ten stát je tvořen lidmi. No a
ti lidé nevypadávají z nějakého stroje, který by je vyráběl. Ti lidé vycházejí z rodin. Ty rodiny nefungují. Kdyby fungovaly, tak v té dané zemi, a teď nemusíme mluvit jenom právě o tom Slovensku, ale i v dalších zemích, takzvaných, řekněme, bílých, gojských, křesťanských, jakkoliv chcete nazývat národů, by probíhaly úplně jiné procesy. Především na úrovni voleb. Úplně jinak by dopadaly volby, kdyby fungovala rodina. To znamená, ta rodina by vychovávala to dítě k nějakým hodnotám. K nějakým hodnotám. A tu výchovu by zajišťoval rodič, který samozřejmě by předával tomu dítěti nějaký obrys těch hodnot. A teď přichází často otázka, co když vlastně ale ty rodiče už jsou pokřivení, protože sami byli vychováváni v pokřiveném prostředí. No, na tady to pěkně odpovídá Bible, to je dědičný hřích. Ale v přeneseném slova smyslu samozřejmě. To dítě si přenáší něco od svých rodičů, stane se potom v dospělosti vlastním rodičem a chyby přenáší na své potomky. No a v tomto okamžiku zasahujeme my jako alternativa, jako osvěta. My se snažíme ty nové rodiče nebo rodiče, které mají jedno malé dítě nebo teprve chystají dítě nebo budou mít dítě druhé, tak se snažíme jim otevírat oči, aby vychovali to dítě současné nebo to chystané k národním hodnotám, k národnímu ukotvení, k onomu uznávání té tradiční rodiny, k odporování takzvaným umělým autoritám, které si žádnou autoritu nezaslouží. Tohleto je vlastně role alternativy. A mnoho lidí vlastně potom hledá takové ty zkratky, jako my chceme, aby byly jiné volby. Neexistují žádné zkratky. Pokud nebude vychovaný nový člověk, nový volič, s novou výchovou, s novým myšlením, nedojde k žádné změně. Pozor, to, co probíhá dnes, okolo roku 2020, na to bylo zaděláno v roce 89, před 30 lety. To znamená, v té době před 30 lety tam byly vychovávány děti, nebo tam se rodily děti, nebo vyrůstaly děti, které dneska mají rodiny a vychovávají své děti. To znamená, ten postup, ten proces vlastně se překlápí a najednou de facto vidíme, že ta společnost se začíná ubírat nějakým zvláštním jiným směrem. Je to tím, že ta rodina by začala najednou po 30 letech, na rozdíl od dob komunismu, vychovávat ty děti jinak? Úplně jinak, nějak špatně, ten rodinný kruh by se nějak změnil? Ne, ten se nezměnil. Došlo k něčemu jinému. Ten rodinný kruh na tu výchovu dětí nemá čas. Což je úplně stejné, jako kdyby ten kruh přestal fungovat úplně a vychoval to dítě špatně. To je úplně to samé. Dnes vychovává internet, média, filmy, Hollywood, mateřská školka, základní škola, střední škola, vysoká škola, společnost. A nikde tam není máma a nikde tam není táta. Nikde v té roli, v té výchově toho tam nenajdete. Není. Proč? Nemá čas. V horším případě nemá zájem. Proto se nemůžete divit, že různé sociální inženýrky typu paní Maláčové jako ministryně práce sociálních věcí, že ona je Fabianka, Fabian Society, vystudovala v LSI v Londýně a tady ve Frankfurtu univerzitu, že jo, Fabianskou. A ona
společně ještě předtím se svým vzorem, že s paní Marksovou, tak uzákonili vlastně, že v České republice se mohou vlastně děti dávat do školek už někdy v tom útlém věku, mám takový pocit už 6 měsíců, už nějak vlastně do těch úplně těch jeslí, že maminka by mohla už brzy vydělávat peníze, aby se vůbec jako nezdržovala. No ano, samozřejmě, protože to je ten účel. To dítě si nevytvoří vztah s rodinou. Maminka pracuje, tatínek pracuje, všichni pracujou, dítě je v kojeňáku, potom je v jeslích, potom je v nějaké té školce, doma mu strčí do ruky tablet na hrejsy, nebo notebook, nebo že jo, smartphone, to je jedno. A to dítě to je tak to hrozně dlouhý, jako jo. Je to strašně hodně lidí, dlouhý, ale otázky jsou prostě velice komplikované. Já jak říkám, tohleto je opravdu strašně náročný prostě vysvětlovat jako lidem, že neexistují žádné zkratky, že tohleto je problém té rodiny. To, co se děje na Slovensku, nejenom na Slovensku, že lidé nereagují, je kvůli tomu, že byli vychováni někým jiným než rodina. To znamená, byli vychováni společnosti, byli vychovány západními médii, byli vychováni internetem, to znamená jinými hodnotami a tudíž nemohou mít to vlastenecké myšlení a ukotvení, když každý den sledují ty mainstreamové televize a dívají se na ty mainstreamové zprávy na těch notebookách a na těch telefonech. To znamená, to je ten důvod, proč ta situace i na tom Slovensku je taková, jaká je. To se musí změnit. A jedině osvětou prací, spolehlivou prací alternativy. Takže takhle bych to na to odpověděl, no a dáme prostor dalším volajícím, pokud máme. Ano, máme. Hezký večer, můžete se ptát. Dobrý večer. Já mám jednu poznámku a jednu otázku. Ta poznámka je, se týkala těch základních práv a svobod. Zjistila jsem, že v největší veřejné knihovně v Brně, což je knihovna Jiřího Mahena, mají tuto listinu pouze v knihovně pro nevidomé a slabozraké, jinak žádné výtisky nemají. A ta otázka se týká jestli existuje překlad Bible ve verzi blízké té, která je v Armínu. A také jestli existuje věrný překlad Talmudu a jestli by pan VK mohl doporučit. Kde no. se... Děkuji. Děkujem, naslyšenou. Děkuji za dotaz. No, tak to je zase na dlouho. Já to zkrátím maximálně, jak to bude možné, aby se dostalo na všechny. Tak, co se týče v podstatě překladů Bible, nebo řekněme toho, co se nazývá Bible, tak to si musíme rozdělit. Existují dvě základní a dokonce naprosto asymetricky diametrální nebo diametrálně odlišné vlastně verze a větve vlastně takzvané Bible nebo takzvaných sebraných spisů svatých. Jedno je to, co nazýváme takzvanou křesťanskou Biblií, do čehož můžete zapojit s takovým oslým můstkem i starý zákon, kromě nového, tedy ten starý, ale s takovým hodně velkým oslým můstkem. A potom druhá verze, to je druhá větev, to je takzvaná židovská Bible. Židovská Bible ta má velice blízko k Talmudu, je tam velký vlastně proklad k původní knize vlastně Mojžíšově, jako ve starém zákonu, ale ten proklad na talmudické koncepty je tam mohutný. Židovská Bible je pouze v hebrejštině. Nevím o tom, že by byla přeložená do jazyku. Možná, že ano, se mýlím, ale pokud vím, tak oni si to chrání, nechávají to v hebrejštině, v jidiš. Jsou tam i některé texty, které jsou v původní aramejštině. To jsou třeba takzvané ty Davidovy apokryfy. To je zase věc, která má spíš jako do okultní roviny nějaký přesah, ale to jsou takové ty dvě základní větve. Tu křesťanskou větev, ta se ještě člení na další, to jsou takzvané římské Bible, potom jsou Bible protestantské, Bible kralická a tak dále, to znamená, to se různě větví ta křesťanská linie. Ta židovská je poměrně jako kompaktní, oni mají tu židovskou Bibli a nad tím jako ten rozvinutý hlavní obsah je Talmud.
No a úplně někde vedle, jako jinde, jsou takzvané teorické osy. Teorická osa je jakoby úplně odčleněná, to je někde jako jinde, jako postavená. A co se týče vlastně té židovské větve a té teorické osy, tam se nedostanete k tomu prakticky v překladu. Mimo jidiš a mimo hebrejštinu se nedostanete. Existují některé amatérské překlady Talmudu, to je pravda, především z první republiky, shodou okolností od českých knižních vydavatelství, tehdejších knihkupců v českých zemích za první republiky 20. léta, tak byly některé překlady nebo snahy o některé talmudické části textu překladu, se kterými je obrovský problém. Protože při překlady vlastně z té hebrejštiny nebo vlastně z původního jidiš, vlastně začátkem 20. století, to, co se překládalo, bylo původně z jidiš, tak ten jazyk je pro překlad strašně neuchopitelný. Tam je příliš mnoho, řekněme, nuancí u těch překladů, že ty překlady jsou naprosto nevýstižné pro gojím. Nevýstižné. Oni například mají jedno slovo a mají význam pro 20 různých výrazů, označení, které je jedno jediné slovo pro 20 různých věcí, přičemž některá z nich jsou podstatná jména, jiná jsou slovesa, jiné jsou, já nevím, příslovce. A vy to musíte v podstatě vysledovat v kontextu předešlého a následujícího textu. Překlady jsou různé kvality. Najde se právě vlastně z té první republiky, potom to bylo kopírováno ještě v různých kopiích. Především jsou to citáty a zápisy takzvaných rabínů, to znamená, to jsou jejich citace, ale kniha citací rabínů, to je pouze část, malá, úzká část Talmudu, která je velice populární, myslím, že je součástí vlastně i toho vydání těch sionských protokolů, tam vlastně část těch výpisů, tak ano, samozřejmě, ale k normálním vlastně několika svazkovým cyklům Talmudu gojím se nedostanu. Pokud byste navštívili synagogu a byli byste halachim, to znamená zasvěcení k ochraně, tak, nebo Jeruzaléma, tedy takzvaného jadu, tak a možná, že rabín by vám poskytl nahlédnutí do některých svazků, ale tohle je prostě určené pro ně. Jo, tohleto ani, kdybyste chtěli koupit Talmud, tak vám ho ani neprodají, mimochodem, jako jo, to pozor, to je zase s jiným přesahem. Takže proto oni si to takhle chrání, oni nepouští vlastně do těch vlastně informačních prostorů vlastně gojím vůbec, protože jako na to, to je prostě jako vyčleněné pro někoho jiného a oni úmyslně vlastně ponechávají spoustu těch zdrojových textů vlastně v jidiš, aby to bylo naprosto nepochopitelné a vlastně jenom těžko přeložitelné. Moderní hebrejština, třeba která se používá v Izraeli, to už je úplně, to je odvar, to je modernizovaná hebrejština, která je úplně někde jinde. Ty původní skripty, které jsou třeba ještě z první republiky, nebo ty předlohy, ze které se dělaly, tak jsou úplně v jiném stavu. To je pro člověka vlastně nepoužitelné. Takže takhle bych na to asi odpověděl, no a dáme prostě dalšímu volajícímu, pokud máme teda někoho. Ano, máme. Hezký večer, máte slovo. Dobrý den, prosím vás, posluchač Olomouce, já mám takový dotaz ohledně voleb v Americe. Tam to v podstatě vypadá tak, že je všechno připraveno na tu občanskou válku. A já čtu Mike'a Adamse, Natural News, a on tam v podstatě doporučuje udělat si zásoby jako nezbytné pro přežití a odejít někam z velkých měst. A já jsem se chtěl zeptat, jak dlouho si pan VK myslí, že ještě bude možné, řekněme, používat hotovost a nakoupit si v podstatě všechno, co je potřeba, než tu v podstatě dojde k nastolení, řekněme,
něčeho na způsob Brave New World. V podstatě jak dlouho to ještě bude možné, kolik máme asi ještě času na to. Takže to je asi tak můj dotaz. Děkuji. Také děkujeme. No, já děkuji. Ten oficiální datum nebo ta limita je stanovená vlastně tím projektem nazvanou Agendou 2050. Agenda 2050 je vlastně datum ukotvení a realizace a dokončení nasunování nového světového řádu. Nicméně spousta těch věcí, více jak 2/3 nového světového řádu, budou dokončeny do roku 2030. 2/3 budou hotovy v roce 2030. Jenom ten zbytek, ta 1/3, bude trvat až do roku 2050, dalších 20 let. A to je ta část, která bude institucionální. Rozbíjení státních hranic a sjednocování jednotlivých států a hlavně rozbíjení jednotlivých zákonných systémů, to znamená společné nadnárodní globální daně, společné nadnárodní globální důchody, což jako nebude důchod, bude to nějaký univerzální příjem. Mimochodem, možná jste zaregistrovali, že společnost PayPal už vyslala první signál. Začne v nejbližších dnech nabízet bitcoinové operace, nákupy a prodeje bitcoinu. Obrovská zpráva, obrovský news. PayPal začíná obchodovat v bitcoinech. To je signál, už to je tady, už to přichází. Postupné, oni to říkají, phase out, co znamená vyřazení hotovosti z oběhu. Vždycky s tím začínají technologické společnosti, tomu říkají big tech companies. Oni s tím začnou. To znamená lidé, aby úplně si představili ten rozdíl, že vy máte nějakou tu peněženku a dneska to ještě tak vlastně, že do té peněženky PayPal si třeba jako natáhnete nějaké peníze z bankovního účtu, ale v okamžiku, kdy to bude nasunuté na bitcoinový systém, tak ten bankovní účet už tam jako nebude hrát tu roli, ten už tam jako by nebude, ten bude prostě v rámci nějakého, řekněme, onoho oni tomu říkají ten systém takzvaný blockchain. To znamená takzvaného blockchainu, to znamená systému, který je čistě v digitálním prostoru, nemá nikde žádné sídlo, je to prostě v cloudu a ty peníze jsou uložené v cloudu. Nemají nikde žádnou konkrétní banku, je to v cloudu uložené. Na milionech počítačů různě. To znamená na klasickém vlastně principu Bitcoinu. Takže ano, oni s tím začínají a jakmile se to ověří u Bitcoinu, funkčnost, zavedou to další společnosti, jako další začnou Bitcoiny používat platební společnosti, které dneska nabízejí platební karty Visa, Mastercard a American Express. Ty budou druhé v řadě. Třetí v řadě budou samotné banky. To znamená přesně to v tomto pořadí. To znamená, to nebude hned, to rozhodně to nebude hned. PayPalu, Amazon taky s tím začíná samozřejmě. Google Pay začne, Apple Pay začne taky laborovat s bitcoinama. Všechno. Všechny tyhle ty big tech companies začnou vlastně laborovat s bitcoinovými transakcemi. Horizont 5-10 let. Po nich se už během tohoto desetiletého období se k ním připojí platební kartové společnosti, jako je Visa Mastercard, že budou vlastně paralelně nabízet teda jak finanční vlastně monetizaci o něch vlastně prostředků v rámci jakoby karty napojených na nějaký účet nebo nějaký kreditní účet, pokud je to kreditní karta, a zároveň tam budou vlastně tady nějaké bitcoiny napojené na bitcoinový takzvaný blockchain. Druhá, to je v podstatě jakoby ta dodatečná možnost. A oni odměří vlastně tu funkčnost a třetí jsou samotné banky. V okamžiku, kdy lidi budou tady to používat, dojde k tomu samému, jako došlo vlastně k vyřazení takzvaných pevných linek. Oni sice ještě existují, že pevné telefonní linky ještě stále fungují, ale dochází k jejich vyřazování, ruší se telefonní budky, v některých zemích už ani nejsou. Jo,
postupně vlastně dochází k vyřazování. A tohle to samé čeká hotovost. Protože se buduje čtvrtá průmyslová revoluce, jejíž integrální součástí bude digitální ekonomika. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Máme na telefonu dalšího volajícího, můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer, tady je posluchač z Moravy. Já bych měl na pana VK takový obecnější dotaz. Na úvod teda řeknu, že pečlivě poslouchám vaše pořady. Dokonce jsem si je začal stahovat už od roku 2015, včetně některých článků na Aeronetu, protože tohle jednou vejde do dějin, ale k mému dotazu. Jak je možné, že halachista, ochránce Izraele, strážce světla, je současně vysokostupňovým zednářem? Pan VK určitě ví intuitivně, ke komu tím mířím. Já jsem si totiž myslel, že se to vzájemně vylučuje. Buď to jedno křídlo, nebo druhé křídlo, buď to halacha, nebo svatava, buď to čepička, nebo zástěra. Takže bych poprosil o vysvětlení a na závěr řeknu, že říkat pravdu v časech všeobecného klamu je revoluční čin, takže se taky cítím být v tom prvním a druhém kruhu takovým revolucionářem, takže vám přeji hodně úspěchu, hezký večer, budu poslouchat. My vám taky, hezký večer. No, taky děkuju, no, taky přeju. A co se týče tady té otázky, já už jsem to, myslím, několikrát tady vysvětloval, tak ještě zkusím teda jednou znovu. Členění na takzvané halachistické systémy a sionistické systémy se lze právě představovat jako dvě ruce. Je mnoho příměrů samozřejmě, ale jako dvě ruce jednoho těla. To znamená halacha, si představte, levá ruka, sionismus, pravá ruka. Sdílí společné tělo. Co je to společné tělo? No to je vyvolený národ. A teď otázka, nebo ne otázka, ale odpověď na otázku. Je pravá ruka totéž, co levá? Není. Když si je dáte před sebe, jak ty ruce vypadají? Nebo ty dlaně, nebo ty prsty? No, jsou zrcadlově obrácené, že? Zrcadlově. To znamená, palce jdou k sobě, maličky od sebe, že jo? Když se na to díváte jako ze zhora. Znamená, levá ruka rozhodně nelze označit za tu samou, jako je pravá, ale přitom jsou to obě ruce a obě sdílí jedno tělo vyvoleného národa. Levá ruka se drbe za uchem, pravá ruka na bradě, každá dělá něco jiného, ale všechny pracují na čem? Na uspokojování potřeb vlastního těla, společného těla. To je odpověď na váš dotaz. Jak je možné, že někdo, kdo je halachista a tedy je na jedné straně, proč najednou on je schopný sepnout ruce i s tou druhou pravou rukou dohromady. Mimochodem, poznámka. Podívejte se na fotografii Miloše Zemana, jeho oficiální fotografii, která visí v úřadech. Jakou pozici, jakou polohu zaujímají jeho dvě ruce na té známé oficiální úřední fotografii. Tam najdete odpověď na svůj dotaz, který jste právě položil. Takže takhle bych na to odpověděl a dám prostor dalšímu volejci. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer, tady Karel 167. Já jsem se chtěl zeptat, hlavně vás teda všechny zdravím, všechny, kteří poslouchají, a hlavně VK, jsem se chtěl zeptat, jestli by mi dokázal poradit, jak na obyčejní lidi působit jakoby osvětově,
aby si uvědomili, co se děje. Já pozoruji, že spousta lidí se bojí vůbec o tom hovořit a pak je druhá polovina lidí, kteří jakoby nevěděli, o co jde vůbec. Jestli jde nějaký tyhle ty věci, kolo tyhle ty věci, třeba například 44 bodů, kulový blesk, žaloba na ministra zdravotnictví, pana Primulu. Teďkom nakonec byl odvolaný, že jo? Teďkom poslední zpráva je, že teda se připravuje, nebo je, já nevím, jakým je to stádiu, jeho odvolání, jo, jak to bude s tou žalobou vlastně od toho pana Karl von, já teď nevím, Švarce, jo, toho právníka amerického, jak je to s těma jakoby právníma záležitostma, jak to jde nějak připodobnit pro obyčejné posluchače, který se třeba nevyznají v tom právu tolik, jo? Jak jim to vysvětlit? Dobře, děkujeme vám za dotaz, já myslím, že to je jasné. Mějte se hezky, díky. Děkuji. Děkujem. Tak děkuji, hezký večer. Díky. Tak, Vega. No, já děkuju, ale co se týče právních záležitostí, to je samozřejmě jejich právo, že říká se o rozsudku, se říká judikát. Ne? Tak máte judikát. No, od čeho je to odvozeno? No, v historii, já jsem o tom už několikrát hovořil, ve středověku, vlastně v rámci středověku a i na sklonku středověku, když začínalo první bankovnictví, to znamená, začaly se institucionalizovat banky, samozřejmě židovské banky, nikdo jiný nesměl půjčovat v jednotlivých šlechtických zemích a rodech za úrok, než právě Židé. A protože dříve to fungovalo tak, že Židé byli vyobcováni ve městech a žili vlastně za městskými hradbami, to je něco, co bylo takové tradiční ještě ve středověku, tak šlechtici si chodili Židům půjčovat peníze. To je mimochodem vlastně ta kniha vlastně o vzniku, vlastně Domorodčild, jakým způsobem oni vlastně tady ve Frankfurtu vlastně začali vlastně fungovat a pracovat. A když vlastně šlechtici zjistili, že oni vlastně nechtějí chodit za nima, tak oni zřídili funkci takzvaného court Jew anglicky. A to v překladu znamená žid u dvora. Court Jew byl žid u dvora. A to byl v podstatě žid, který měl tu výsadu, že nemusel bydlet za městskými hradbami, byl přímo na dvoře a tam zajišťoval půjčky šlechticům za určité úroky a postupně, protože oni si získávali moc, tak tito court Jews, to znamená Židé u dvora, získávali šlechtické tituly. Odměnou od šlechticů za služby, za půjčování peněz pro jednotlivé akce, výstavby, samozřejmě i válečné hatažení, samozřejmě. To znamená, získávali si moc, ale hlavně, co pro ně bylo nejdůležitější, šlechtické tituly. Proto Rothschildové mají šlechtický titul, proto že jo, Marburgové mají také, teda Warburgové mají, Warburgové mají svůj titul, že jo, mají svůj šlechtický, Goldman Sachs mají svůj šlechtický titul a tak dále a tak dále. To znamená, oni se dostali vlastně k těm šlechtickým titulům historicky v rámci toho 16., 17., 18. století tím, že vlastně fungovali vlastně na šlechtických rodech nebo v rámci šlechtických vlastně rodů na jejich dvorech. Na jejich dvorech tak fungovali. No a dneska je to vlastně udělané tak, že právně oni mají vlastně ještě jednu možnost, nebo měli ještě jednu funkci a to bylo rozhodování soudních pří v zastoupení šlechticů. A když král nebo šlechtic vydal nějaký rozsudek,
v nějaké věci, tak to bylo takzvané královské rozhodnutí nebo takzvaný královský, oni to říkali edikt, královský, to znamená král vydal, edikt. A když král toto nedělal v následující, nebo v pozdější době, vlastně se o toto nestaral a soudní spory, které se týkaly veskrze finanční záležitosti, to znamená soudní spory, někdo někomu něco půjčil, nevrátil, šlo to k soudu, tak se o to staral a soudil to právě tenhle ten dvorní žid. Ten vlastně to rozsuzoval. A tam vznikl ten název. Namísto edikt to bylo judikáte. Judikát. A to vzniklo v podstatě rozhodnutí od žida. Judikát. A vznikl judikát. To znamená, od nich pochází soudní systém. Od židovských rodů, takzvaných dvorních židů. Historicky, v dnešní době. Samozřejmě, že to je s přesahem, protože soudní dvory fungovaly tehdy zcela vlastně odlišné nebo odsazené vlastně od těchto vlastně dvorních židů a jednotlivých vlastně rozhodování jednotlivých kaus a tak dále a tak dále. Ale tohle to v podstatě zůstalo. Například něco, čemu se říká v anglosaských zemích bailout, to vlastně bylo zavedeno vlastně na tady těch vlastně židovských vlastně soudech. To znamená, že když někdo měl být jako zadržen, tak se mohl vyplatit buď z viny se mohl vyplatit, anebo vlastně z soudního projednávání, když bylo odročeno a tak dále a tak dále. Takže otázka na to vlastně, že dneska jak rozhodují jednotlivé soudy. Já myslím, že to nepotřebuje komentář. Přece víte, jak to funguje i u českých soudů, když vlastně ten, co znásilnil tu 15-letou dívku u toho Terezína a dostal za to 2 roky, nebo kolik za to dostal. A ten, kdo ukradl 6 tabulek čokolády, tak šel sedět na dobu 2,5 roku, půl roku více, byla ta kauza. To znamená, chápete, někdo to má tak a někdo jiný to má jinak. Oni vlastně soudí podle svého. A v dnešní době, když se podíváte, jak jeden judikát dopadl na Slovensku, to je neuvěření, tak tam byl člověk odsouzen za to, že našeku bankovní šek napsal částku 1488 eur, myslím, že to bylo. A to prý symbolizuje nějaký symbol nějakého rasismu, nějaké xenofobie, podpory nějakého hnutí. Ta 88 má symbolizovat jako ten výrok, tedy ten nacistický pozdrav, a ta 14 vlastně zase odvozeno vlastně od nějakého toho amerického spisovatele, údajně tedy antisemického, nebo myslím, že antisemického, že nějakých 14 vět o ochraně, nebo 14 slov v jedné větě o ochraně vlastně bílé rasy, že rasistické, tak to ne antisemické, ale rasistické. A byl, myslím, pan Kotleba jako šéf LSNS nepravomocně odsouzen. Vítku, ke kolika? Ke 4 rokům a 4 měsícům symbol 44, že? Mm-hmm. Je to nějak, ano. Že? No, takže dámy a pánové, pokud si myslíte, že judikáty se vynáší ve prospěch gojím, když v dnešní době, v roce 2020, už soudci nebo soudkyně, teď nevím přesně, rozhodují na základě číselného údaje, že napíšete někam nějaký číselný údaj na šek a za to, že tam napíšete místo 1489 nebo 1490 a napíšete 1488, tak vám hrozí nějaké 4 roky nebo 4,5 roku vězení, tak to už nemá s právem naprosto nic společného. To je absurdní. Někdo by řekl, to je absurdní stát. Ne, já bych ho opravil. To je despocie, to je diktatura. To už nemá s demokracií vůbec nic společného. To je třeba si uvědomit.
naprosto jako bez jakýchkoliv pardonů. Já doufám, že to bude v rámci odvolání, že to bude zrušeno, zahozeno pod koberec. Případně, že se to posune někam dál, třeba k Mezinárodnímu soudu, ale to je něco jako neuvěřitelného. Protože pokud napíšete někam někomu něco, něco mu pošlete v nějaké sumě a o tom to někdo řekne, že vy jste mu to poslali s nějakým symbolem, s nějakým podtextem, to jako fakt nevím. Jako kdybyste někomu poslali třeba, nevím, 666 eur, tak by někdo řekl, že jste propagátorem prostě, já nevím, nějakého satanismu. Kdyby to bylo, že někomu, já vím, pošlete 69 nebo 96, tak by to někdo bral, že to je nějaký sexuální návrh, že jo. Nebo já nevím, by to bylo nějaké jiné číslo, tak by v tom zase někdo viděl něco úplně jiného. Je to naprosto absurdní. A je neuvěřitelné, že v roce 2020 něco takového se vůbec k soudu dostane a že vůbec je to takto rozhodnuto s takovým skandálním rozhodnutím nějakého odnětí svobody za částku. To je něco neuvěřitelné. Tak musíme si dát pozor, až někomu bude posílat peníze, tak aby jsme mu neposlali třeba 11 korun a 9 halířů, aby nás neobvinili z podpory terorismu z 11. září třeba 2001. Už se u nás může stát pro cokoliv. Dáme prostor poslednímu posluchači, Helenko. Ano, je na drátě, čeká. Hezký večer. Dobrý večer, přeji. Tady je ten Winston Smith Praha a já vám moc krát děkuji za vaši práci, pane VK, a kterému vašemu týmu, který si myslím, že je to důležitá práce. Mám jednoduchý dotaz. Kolem 14. října jsem na různých webech četl, že prý v Americe se připravuje Mezinárodní soudní tribunál z politiky a mafiány těmi, co způsobili ten mediální cirkus kolem toho Hoaxidu 19. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je to pravda, jestli se opravdu chystá nějaký mezinárodní soudní tribunál ve Washingtonu, anebo to pravda není. Moc krát vám děkuji a držím vám palce a přeji vám hlavně zdraví. Díky, dobrou noc. Vám taky. Mějte se hezky. No, děkuju za přání a za slova uznání. Co se týče tohoto, to jsem neslyšel, ale chci říct jednu věc, která s tím má teda velmi silnou souvislost. Tak, jak dopadnou americké volby, tak bude rozhodnuto, jestli budou v Evropě i v dalších zemích probíhat karantény a nekonečné lockdowny a omezování pohybu osob, a nebo to bude odloženo o 4 roky později na skončení mandátu Donalda Trumpa. Donald Trump, to, co všechno teď probíhá ve Spojených státech, koronavirus je s cílem zabránit v podstatě zvolení Donalda Trumpa s maximální silou. Oni jsou v zoufalé situaci, protože oni samozřejmě mají přístup k projektoru. Oni vidí, že jim dochází čas a že prostředky byly de facto už všechny vyčerpány, protože Donald Trump byl předurčen, tak je zdáno, tak bude. Ale co bude za 4 roky, v roce 2024, tam je ten problém. To znamená, oni mají COVID-19, chystá se COVID-21, to zase utekly informace od někud z Kanady. Já jsem, ano, máme v redakci, jsme zahlceni prostě odkazy na ten článek ze serveru, ten překlad vlastně serveru Badatel, ten text vlastně jako z Kanady, že to uniklo z kanadské vlády. Já jsem to video viděl, mě tam chybí jedna zásadní věc, nějaký to posunutí do sféry teda nějakého, řekněme, ještě dalšího dokumentu, něco, co by bylo hmatatelné, aspoň časově a odkazově minimálně, kdyby tam bylo uvedeno datum, kdy se o tom jednalo, kdy to uniklo, v jakém návrhu, v rámci jakého jednání, nějaká jména těch lidí, kteří se tam pohybují okolo pana Trudeau, a to znamená, to je ministerský předseda kanadské vlády, tak aby to prostě mělo nějakou
řekněme, nějakou oporu, ta tvrzení, která tam jsou, i když mnoho tam z toho, co se tam nachází, je trefeno minimálně. To znamená karantény, lockdowny na jaře se chystají znovu. Ano, samozřejmě, chystají se znovu. Bude se čekat na vakcínu, bude snaha protahovat covidové karantény a lockdowny od této chvíle, jako od podzimu až do toho jara, počátku léta příštího roku. Neplánujte si vůbec nějaké velké věci. Oni to chtějí nechat zavřený, oni to chtějí nechat úplně produsit takovým způsobem, aby ekonomiky jednotlivých zemích se tak zhroutily, že budou nuceny se naprosto zoufale a beznadějně zadlužit u Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. To je ten plán. To je ten plán na zotročení. Ten zásad cílový. Ale jak říkám, to, co ve Spojených státech v podstatě jakoby teď je nějak nastavené, tak určí vlastně tu budoucnost i v Evropě. Proto oni finišují, oni chtějí co jako nejrychleji, protože vědí, že to dopadne tak, jak oni vlastně jako nezamýšleli. Oni právě že zamýšlejí, protože znovu zvolení Donalda Trumpa přesně odstartuje ty procesy, které jsou plánovány ve Spojených státech, to znamená vypuknutí nepokojů, které mají po určité indukci přejít do regulární občanské války, protože militantní část Spojených států, Antifa, BLM, liberálové, zapálí americké ulice. Tohleto globalčiky přesně plánují. Proto oni pomohli Donaldu Trumpovi, že se najednou zjevil jako kufřík Huntera Bidena. Teď přicházejí informace, že až jako neuvěřitelné, že Biden jako zařídil, že tam ten notebook v tom státě Delaware, jako že ho tam jako poslal k opravě a už si ho potom nevyzvednul, což jako vypadá, že chtěl, aby ten notebook se někam dostal, a teď jak je to možné? Haló? Ano, slyšíme se. Ano, no, slyšíme se. No, mě to tady vyskočilo jako chyba spojení, ale jenom chci říct, že v podstatě se ukazuje, že Hunter Biden do určité míry pomáhá tomuhle konceptu. Nevím, jestli jeho otec Joe Biden o tom ví, nebo že by šel vlastně Hunter Biden proti vlastnímu otci za peníze, to znamená poskytne za obrovské peníze výbušný materiál proti vlastnímu otci, aby to finančně vyšlo, protože ví, že otec už je velmi starý, že by 4 roky ve funkci nedal, neudělal, a tak je lepší aspoň to zpeněžit. Teď se to objevuje vlastně na americké alternativě, že Hunter Biden ten notebook tam de facto jakoby dobrovolně jako posunul, aby tam jako byl. Zadarmo to rozhodně nebylo. Takže, chápete? Taková rodina, jak říkal Donald Trump včera, nebo vlastně dneska, v noci, ráno, při té poslední televizní debatě, ta rodina Bidenu je tak skorumpovaná, že bych se vůbec ani nedivil, že otec tam prostě de facto jako obětí vlastního syna, který de facto něco chce jako zpeněžit, protože ví, že otec jako nemá šanci. To je prostě jako neuvěřitelného. Tyhle ty náhody se nestávají samozřejmě. To nejsou náhody, to bylo naplánováno. A v podstatě Donald Trump jako jede tu roli, tu zásadní roli, kterou vlastně on má dokončit v druhém mandátu. To znamená pomoc Izraeli s budováním Velkého Izraele, takzvaného třetího chrámu. Pro ně je to samozřejmě trošku s takovým tím liturgickým přesahem. Ale samozřejmě, že jeho znovu zvolení bude znamenat obrovské nepokoje ve Spojených státech a de facto stav počátku
rozpadu té klasické tradiční Ameriky, kterou známe, nebo která už pomalu nám začíná jako i teď mizet z našich očí, tak jak se mění ta společnost, jak se mění civilizace, celá populace ve Spojených státech, jejich hodnotové ukotvení, rámce a tak dále a tak dále. No, mohli bychom o tom hovořit velmi dlouho, nemáme čas. Tohle byl poslední dotaz, poslední odpověď, máme 22.04. Takže já bych se s tebou rozloučil, Vítku, i s tebou, Helenko. Doufám, že se vám to dneska líbilo, že vás to moc nevyděsilo, některé ty pasáže. No a pokud si najdete čas, tak příští týden po 19. hodině se opět uslyšíme a opět probereme nová aktuální témata. Do té doby já vám přeji vlastně krásný, úspěšný víkend, hezký nový týden. No a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se taky připojuju, VK, moc děkuju, Helenko, tobě také, milí posluchači, vám rovněž za vaše telefonáty a podporu. Já jenom ve zkratce upozorním a nabídnu vám pozornost, vaší pozornost upřímím na pondělní pořad od 19 hodin s Láďou z Kanady. A s Láďou z Kanady budeme probírat právě obšírně americké volby a další záležitosti ohledně vazeb rodiny Clintonových a Deep Stateu, podobně těch kruhů ohledně sféry Deep Stateu a i Donalda Trumpa na Saudskou Arábii. A další souvislosti ohledně amerických voleb, nejenom v rámci Ukrajiny, kde také Saudská Arábie kupuje obrovské pozemky, mnoha hektarů, tisíce, stovky tisíců hektarů a tak dále. To znamená, že velmi zajímavé souvislosti, takže Láďa z Kanady v pondělí 26. od 19. hodin samozřejmě pro vás vysíláme non-stop 24 hodin denně všechna studia, takže zůstaňte s námi. Hezký večer, díky, mějte se krásně. Já chci také poděkovat panu VK za informace, které jsou velice důležité, podstatné a pravdivé i tobě, Vítku, a samozřejmě za všechny posluchače, kteří se nedovolali, tak prosím pana VK, aby příště těch dotazů mohlo být ještě víc, protože celkem se nedovolalo 41 volajících. Ti se budou muset dovolat příští pátek. Pro dnešek je to opravdu všechno. Mějte se hezky a naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.